Zdarec přátelé, já vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu po týdnu potkáváme v náš pravidelný čas, neděle 20.00. Přátelé, dneska takovej uvolněnější díl, já bych si chtěl dneska tak trošku odzoomovat, řekněme, nad těma kryptoměnama, podívat se na nějaký, řekněme, obecnější problémy. Podíváme se třeba na to, proč se kryptoměny nebo Bitcoin hýbe v takových cyklech. Řekneme si, kde jsou ty instituce, kde jsou ty institucionální investoři, na který tady všichni čekáme, jak je možný, že pořád nakupujou a přitom se to neprojevuje nijak na ceně, protože, jak vidíte, tak cena je pořád někde mezi 9 a 10, že jo, to už tady omílám prostě asi druhý nebo dokonce třetí měsíc. Kdy přijde ta velká masová adopce? No prostě, hele, chtěl bych se podívat na takový obecnější problémy, které ty kryptoměny určitě mají. Přátelé, jenom mi prosím vás napište do chatu, jestli zase všechno funguje, jestli jedeme, koukám, že je nás tady nějakých 250, takže super, já vás všechny vítám. A přátelé, naším dnešním hostem je Adam Kracík, kryptoměnový analytik a publicista. Adame, zdarec, já tě zdravím, díky, že jsi udělal čas. Ahoj, čau, čau. Hele, já si vezmu sluchátka, ať tam zase nemáte echo. A Adame, my si teda spolu dneska budeme povídat o těch obecnějších problémech kryptoměnových, ale já bych začal tím, že tebe vlastně podobně jako mě kryptoměny živí, ty o nich píšeš, děláš o nich různé i analýzy, čili kam třeba píšeš, nebo jak vlastně vypadá tvoje práce? No, tak víceméně to je tak, že jakoby se to skládá z spousty jakoby různých činností, jo. To znamená takovej ten běžný měsíční příjem, ze kterého prostě třeba žiju, tak to jsou právě takový ty standardní články, to je právě kryptomagazín SK.cz, i když nemají nejlepší pověst, tak já si myslím, že to je prostě, že když se člověk jako snaží a snaží se tam přidávat prostě dobrý content, že to za to jako stojí normálně. A třeba Finex.cz a prostě různý takovýhle, pak píšu pro různý třeba směnárny, přehledy týdenní a takový události, tak to je taková ta standardní činnost a pak vlastně ten zbytek už tvoří vyloženě jako zakázky. Jo, to jsou prostě, nevím, teďka jsem pro jednu firmu psal slovníček velký kryptoměnovej, s jinou firmou teďka spolupracuju na tom, že se snaží vytvořit jakoby analýzu pro institucionální investory, a potřebují zanalyzovat jednotlivý smart chainy a prostě porovnat, jak se momentálně nacházejí, jaký jsou prostě mezi nimi rozdíly, jaký mají šance na to uspět, neuspět a jaký se s tím pojejí třeba s jednotlivýma chainama rizika. Jo, protože ani třeba i ty instituce zatím v tom vůbec nejsou zběhlí, nemají tyhle ty lidi, který by tomu rozuměli, takže pak třeba spolíhají právě na tyhle třetí strany, pro který eventuálně nakonec jakoby pracuju já.
OK. Takže nemáš problém s tím, že by ti to dneska neuživilo. Je to v pohodě, můžeš si tím normálně v pohodě dneska uživit. Je to jakoby čas od času, jo? Jakože ten s těma základníma činnostma samozřejmě člověk přežije. A není to žádná úplně, že by to byla jako ta největší sláva, člověk by si jako jezdil na dovolený a kupoval nový auta. A když je prostě dobrý měsíc, tak samozřejmě to je super, když je horší měsíc, tak občas taky jdu dělat něco úplně jiného. Hele, já si myslím, že ty dobré měsíce navíc máme teprve před nama, protože jsme to tady spolu řešili vlastně před streamem, že i třeba, prostě třeba moje sledovanost může být prostě třeba daleko větší v okamžiku, když se až nehýbat cena Bitcoinu, že jo? Pro tebe s těma zakázkama i článkama to v podstatě může být hodně podobný. Tohle to bylo třeba úplný peklo, jako vlastně když přišel 2000, co to bylo, 19 ten finální, na začátku 2019 ten finální propad na ty 3000, tak najednou prostě všechny... To bylo 2018, si myslím, ne? Máš pravdu. Přelom roku to byl, tahle kapitulace. A najednou, že jo, všichni museli osekávat ty výdaje, protože i ty věrní fanoušci prostě jakoby odešli, že jo, řekli si Ježišmarja, tak co teď? Což je samozřejmě chyba, protože dneska už všichni víme, že tam měli všichni nakupovat a být co nejvíc jako aktivní. A to bylo třeba krušný, že jo, to jsem si říkal, Ježišmarja, tak teďka jako s tím člověk může seknout, nemusí, že jo, ale nakonec se ukázalo, že to proběhlo v pohodě, za chvilku jsme byli na 14 tisících, že jo, takže se to prostě pak tři měsíce na to se to úplně obrátilo. Že? No, já jsem konec konců v té době začínal někdy, že jo, prostě někdy v únoru nebo ke konci února jsem vlastně vydával první video a to Bitcoin byl někde tak asi 3600, něco takového. Obecně mě zajímá třeba, já jsem si tady párkrát jako rýpnul do toho, že třeba těch kryptoměnových všelijakých magazínů, týdenníků, že v tom českým nebo československým prostoru je toho docela dost. Jak se na to díváš, jak to hodnotíš ty český média o kryptoměnách? No, tak já si myslím, že ta kritika těch magazínů, velké části z nich je jako normálně většinou oprávněná, ale to je prostě hodně o tom, že prostě spousta lidí, co to jde dělat, tak prostě to dělá jako fakt vedlejšák, vyloženě nejsou to, jsou to třeba jenom nadšenci prostě a jako snažej se, ale je to prostě třeba těžký, že jo, kolikrát těm tématům ani úplně nerozumějí, takže musí překládat a jako jedna z věcí je, že se to ty lidi musí nejdřív naučit, někdo je to taky musí naučit, že jo, takže ideálně pak právě třeba lidi, kteří tomu už víc rozumějí, což je třeba problém s tím takovým tou nenávistí k těm magazínům, že jo, že spousta lidí těma lidma, co tam píšou, jako pohrdá a pak vlastně tam chybí ta diskuze, která by těm redaktorům někdy jako hrozně byla ku prospěchu, že jo, což je jako škoda. Protože jasný, že to jsou prostě lidi, že jo, jako kdokoliv jiný, který prostě si řeknou, hele, jdu to zkusit a jinak se to člověk jako nenaučí, že jo, než začne psát, jo. To je konec konců pravda, vlastně je to do jisté míry i můj případ, že jo, prostě já nejsem žádný blockchainový expert, ale na druhou stranu, kdo je, takže jako svým způsobem jako pro to pochopení mám, akorát prostě jsem měl jeden den třeba pocit, že je toho už fakt jako moc a jsem tam, vidíš, jako ty špatný překlady z toho translátoru, tak je to... To je samozřejmě a to je druhá věc, že jo, taky tam jsou samozřejmě lidi, kteří to prostě jenom serou, že jo, kteří to dělají prostě tu práci jenom špatně a tohle to nemá se stát, že jo. Protože to je prostě fakt nízká kvalita. Ale právě přesně proto si myslím, že jakože těch magazínů je hodně, si myslím, že je úplně v pořádku. Protože to je prostě konkurence, která se časem vytříbí ideálně. Jo. To je to samý prostě ideální je, aby bylo prostě hodně třeba těch webových, jako děláš ty, že jo, webových prostě seriálů, kanálů. A když si ty lidi mezi sebou budou konkurovat, že jo, tak spoustu z nich to může tlačit k lepším výkonům. Jo, souhlasím. Ty zmiňoval jsi ten propad v roce 2019 na začátku, že jo, prostě někam na 3000, ale mě zajímá, kdy jsi nastupoval do kryptoměn ty, respektive jak jsi ten prostor třeba objevil a kdy to vůbec bylo? Objevil jsem to v roce 2016. A bylo to na konci roku 2016, byl, určitě znají lidi, show Jana Krause a byl tam týpek, který těžil Zcash,
Kraus je velký fanoušek kryptoměn, že jo, takže si ho tam pozval a bavili se o tom. A já se vím, že jo, všichni Bitcoin znali, všichni znali Ethereum, ale člověk o tom jako moc nepřemýšlel. A v tom pořadu tam ten člověk o tom furt jako mluvil, že jo, jak si říkám, to je zajímavý, tak jsem se podíval na ty ceny a najednou vidím, že existuje prostě 3000 kryptoměn, že jo. Si říkám, a tak na tom asi něco bude. No a mám jednoho kamaráda, bezpečáka IT, se kterým jsme se domluvili, že do toho prostě půjdeme spolu, že ať prostě se o tom můžeme radit, takže jsme pak vlastně na začátku 2017, první kvartál 2017 jsme nakoupili ty první kryptoměny. Tak to jste kupovali ještě dobře, to byly ještě dobré ceny, že jo? No jenom, že jsme nakupovali, samozřejmě ze začátku nakupuješ opatrně, nakoupíš, že jo, za 5000. Pak ti z 5000 máš najednou 15 000 a pak postupně přihazuješ, jo, což je jen tak mimochodem prostě, to bude i základ té následující bubliny pravděpodobně, že prostě to, co vzrůstá, tak ty lidi do toho, obzvlášť v tom davovém šílenství, do toho přihazujou a přihazujou dál, že jo. Takže tohle to byl vlastně ten vstup do těch kryptoměn. Pak se ale musel zažít stejně, jako jsem to zažil já, možná svou jak kdyby první bublinu obecně, protože já jsem vstupoval v roce 2017 až na konci, to, ale ten příběh je už tady několikrát omílaný a známý, ale prostě zažili jsme pak prostě strašlivý crash, takže mě zajímá jako, co tě udrželo v tom prostoru, neměl jsi najednou prostě pocit, to je celý podvod, prostě tady to na nás naházeli nějaký instituce, je konec, prostě chcíplo to, já odcházím. Co tě udrželo v tom prostoru, proč něm zůstal? Pro mě to bylo ještě jakoby dvakrát tak horší, protože vlastně na začátku roku 2018 jsem odešel z práce, že jo. Když jsem si řekl, když chceš něco dělat dobře, tak to musíš dělat pořádně a prostě naplno, jinak to nepůjde. Takže když pak přišel ten crash, tak samozřejmě jsem si říkal, jako jo, to bude těžší, ale rychle mě došlo, že to byla jenom prostá jakoby moje chyba si myslet, že něčemu jakoby tenkrát jsem rozuměl, protože prostě jsem nevěděl, jak vypadá bublina. Nikdy jsem jasně. To zažil, takže prostě to nikdy nemělo nic společného s fundamentem toho světa a s tím, jak vlastně kryptoměny za to stojí, ale vždycky to mělo jenom s tím, že to byl prostě určitý ne úplně dobrý čas na to s tím třeba začít, ale nakonec pro mě třeba zpětně to přineslo jako obrovský plusy, protože se tím člověk musel prostě probojovat, že jo, a čím víc se tím musíš probojovat, tím víc si pak třeba vážíš těch úspěchů a takovýchhle věcí a strávíš s tím prostě víc času, musíš se víc snažit, že jo. Přátelé, ještě jsem zapomněl zmínit jednu věc. Klasický náš program s hostem vždycky vypadá tak, že my si tady budeme s Adamem povídat asi 90 minut, to znamená zhruba do 21.30, do 9:30. Pak bude prostor na vaše otázky, které můžete pokládat zase přes Slido. Tyjo, já si někdy vždycky zapomenu, jak tomu chci vlastně říkat, jak se tomu říká. Asi Slido, jo. Odkaz najdete v popisku, nebo svítí tady vedle Adama ten QR kód, ten můžete naskenovat telefonem, klást mu dotazy. A jak říkám, váš čas přijde asi za hodinu a čtvrt. Čili ty popadalo ti to na hlavu, navíc ještě jsi odešel z práce. No a co tě tak fascinovalo na tom, že jsi tom jak kdyby vydržel? Jo? Četl jsi o tom třeba víc, jako nastudoval jsi to prostě víc, nebo měl jsi pocit, že tohle je ta budoucnost? To už se stalo v tom roce 2017, když jsem začal zjišťovat vlastně všechny ty potenciály těch věcí, tak mně přišlo, že to je naprosto fascinující, jo? Protože vždycky jsem byl gamer a myslím si, že obecně všichni gameři a počítačoví jako šílenci mají v tomhletom obrovskou výhodu před ostatníma lidma, protože rozumějí automaticky tomu, jak vzniká majetek virtuální a digitální. Souhlasím. Prostě každý, kdo hrál někdy MMORPGčka, protože tam to je vidět úplně nejvíc, tak ví, že prostě strašně moc lidí si dokáže cenit těch digitálních majetků daleko víc než věcí v reálném životě. Jo. Což se třeba, nevím, jestli to tady někdo bude znát, ale když si vyšla hra Guild Wars 2, tak to bylo MMORPG, nevím, jestli znáš. Já ne, ale jako já se v tom prostoru pohybuju tak, jako že vím, že MMORPG je třeba jako World of Warcraft. No, tam já končím, jo? No,
A já jsem tam kdysi ještě při studiích na vejšce, jsem prostě mě došlo, že ty lidi tam prostě jsou ochotní třeba za to virtuální zlato ti zaplatit reálnýma penězma. Takže jsem udělal to, že vlastně na té interní burze, která byla pro celý ten server té hry, jsem začal nakupovat za levno předměty a prodávat je za draho. Čím víc měl peněz, tím víc měl zlata, že jo, tím větší ti to přinášelo zisky. Samozřejmě tam byla naprosto triviální konkurence, protože většina lidí to prostě má jako hru, že jo. A vydělal jsem na tom spoustu in-game zlaťáků, který jsem pak prodal lidem, kteří mě za to byli ochotní zaplatit. Jo? A já nevím, tenkrát nebylo to moc, že jo? Viděl jsem si na tom asi třeba tenkrát 15 tisíc, ale na výšce to pro tebe bylo úplně super, že jo? Za 3 měsíce práce prostě, který jsi dělal studia a ještě si u toho perfektně zahrál, že jo? No mimochodem, to s tebou jako hodně souhlasím, jednak ti gameři chápou jak kdyby tu hodnotu těch digitálních statků, řekněme, nebo je to pro ně jako dalekoliv pochopitelný, plus obvykle jsou to lidi, kteří s počítačem jako umí v celku dobře jako pracovat, takže pro ně jako, aby začali pracovat s nějakou hardwareovou peněženkou, prostě není takový problém do toho prostoru dostat, jako tam dostat třeba 50-tníka nebo 60-tníka, že jo, protože ten tě řekne, že ses jako zbláznil, že kam si, i když pravda, že ta otázka třeba toho seedu je teda problematická úplně pro všechny, mě přijde, víš, těch 12 nebo 24 slov, že přece jenom to je něco trošku jako vytrženého tady z toho světa. Každopádně, hele, pojďme rovnou k té největší hvězdě nebo otci nebo matce všech kryptoměn Bitcoinu. Proč si podle tebe Bitcoin pořád drží takový výhradní postavení v tom prostoru těch kryptoměn, když už přišlo několik projektů, které víceméně o sobě říkali, my budeme lepší, my budeme mít tisíckrát rychlejší, budeme umět přenášet tohleto, tamhleto, smart kontrakty. No a jsme v roce 2020 a Bitcoin má pořád dominanci přes 60%, teď ani nevím, zase teďka trošku klesá, protože alty se trošku rozjeli, ale je to v celku jako významný. Čím to je? Čím to je, že Bitcoin má pořád takový výsostný postavení? Já si myslím, a nechci to samozřejmě vůbec nikomu nutit, ale myslím si, že to je hrozně, že to bude mít hrozně velkou, jako, že v tom bude hrát hrozně velkou roli sociální aspekt. A to si myslím, že je jedna z věcí, která se v tomhletom prostoru dost často a dost hodně přehlíží. Že prostě sociální aspekt bude opravdu ten jakoby klíčovej i u Bitcoinu, i v budoucí adopci kryptoměn. A v podstatě v tomhletom ohledu to znamená, že Bitcoin jednak měl, že jo, výhodu prvního na trhu, celý hnutí, že jo, spustil Bitcoin, protože fakticky vytvořil, že jo, vlastně blockchain. A všichni znají Bitcoin. Všichni na celé planetě prakticky, že jo, asi krom odlehlých indiánských kmenů v Amazonii, budou vědět, co to je Bitcoin. Moje babička ví, co to je Bitcoin, proč jí o tom říkám, ale pravděpodobně většina babiček nikdy slyšela o Bitcoinu, protože to prostě bylo občas ve zprávách, jo. A všichni si, není to tak těžký, je to ta podivný internetový peníze. A všichni ty lidi to slyšeli, takže když se s tím setkávají, a takhle to funguje s neznámýma věcma. To je obecný takový psychologický pravidlo, že když někoho třeba, já nevím, často vidíš, tak mu prostě máš tendenci víc důvěřovat. Když ho vidíš poprvé, i když mluví rozumně, tak mu nebudeš tolik důvěřovat. A zase, a to je to samé s Bitcoinem. Když o Bitcoinu slyšíš poprvé, po druhý, po třetí, tak si říkáš furt blbost. A najednou o tom slyšíš prostě ještě další 3 roky. Jo? A kdo kdy slyšel o Ethereum? Jo, kdy bylo Ethereum prostě v televizi, kdy byl Litecoin v televizi, kdy bylo cokoliv jiného než Bitcoin v televizi, jo, to je strašně výjimečný, jo, takže tohle je ten obrovská sociální síla a není to jen samozřejmě na tomhle tom, je to, že jo, udělaný ze spousty fundamentů, protože ta sítě je zároveň jako bezpečná, naprostá většina vstupních měn, že jo, jsou vždycky mění za Bitcoin. Ve většině směnáren, ve většině burz, že jo, občas tam je jako ta vstupní měna Ethereum a občas některý už toho mají samozřejmě víc. Ale tohle to jsou ta věc, se kterou se všichni potkají a který zároveň ještě ke všemu relativně hodně lidí, aspoň na nějaký tý bazální bázi. Úrovni. Jo, že prostě to spousta lidí dokáže aspoň v té základní verzi vysvětlit těm lidem kolem sebe, protože třeba u Ethereum už to je podstatně složitější, že jo. Uh-huh, uh-huh.
Já s tebou teda budu nesouhlasit v tom, že si nemyslím, že by pořád, že by všechny babičky věděli, co je Bitcoin. Jak, nebo jako to jsem asi trochu přestřelil. To povědomí, ale souhlasím s tím, že to povědomí má samozřejmě ze všech kryptoměn úplně největší, že jo? Protože když se někoho zeptáš spíš tak, jako řekněme, z našich vrstevníků, tak už o něm zřejmě jako slyšeli. Ale co by ti na to teďka řekli v tuto fázi? Jako, když neber svou sociální bublinu, je jasný, že v tvojí sociální bublině konkrétně už všem jako vymluvil díru do hlavy, nebo yes. to jsem udělal já, ale kdyby spotkal nějakého kamaráda ze střední školy nebo ze základní školy, stejně starého, tak v jaké fázi podle tebe je teďka Bitcoin pro takového člověka? Co ti odpoví, když se ptáš, hele, slyšel jsi o Bitcoinu? Standardně ty lidi, teď jsem to nedávno testoval na cizích lidech, standardně ti odpovědějí to, že tomu nevěří, že nevěří, že to je jako nezávislý, že nevěří tomu, že tam není nějaký prostě podivnej backdoor, který prostě nakonec všem vypeče rybník, že nevěří tomu, že to státy povolej a že nevěří tomu, že to doopravdy funguje tak, jak to funguje. Jo. To je v celku jako běžná reakce, kterou znám taky, nebo se mi zažil, že ti lidi na to vrátí prostě, no ale co když ten tvůrce tam má jako nějaký zadní vrátka, o kterých ví jenom on. A já říkám, hele, ale jako to je celý open source, že jo, to si prostě můžeš projít. A ty jsi to procházel? Já ne, protože prostě nebudu pročítat prostě milionu řádků kódu. No to vám to asi tak není dlouhý, jak třeba Windowsy, jo. Ale samozřejmě, že máš tendenci důvěřovat někomu, kdo to už udělal za tebe, že jo. Ale prostě, a oni ti na to řeknou, hele, ty jsi to neprošel, programátor nejsi, takže víš hovno. Takže tam ten backdoor určitě je. A já říkám, hele, a backdoor, i kdyby tam byl, tak Satoshi má milion mincí a už by asi něco jako cashoval pryč, že jo, prostě, ale chápeš, no to. Jo, tohle už je ta argumentace, jakmile tam přivedeš Satoshiho, tak tomu už ten člověk nebude rozumět, protože si nedovede ani představit, jakou tu roli v tom ekosystému vlastně má. Mm-hmm. Že nebude chápat vůbec, že jo, počty mincí, možnosti jejich přesunu, vliv na trh, který by to mělo, jo. A tohle s tím, já si myslím, že třeba na tenhle klasický argument, já používám protiargument, že prostě v tomhle světě není nic stoprocentní. A nedá se to prostě, nedá se to, není to ani na úrovni, fundamentální úrovni reality, prostě není nic stoprocentní, jo, protože nevím, jestli se zajímáš o fyziku, to jsou prostě už takový... Jo, to už jsme hodně daleko moc brzo. No a nic není stoprocentní a mně přijde, že vlastně na tohle to platí dobře argument, že jakoby u Bitcoinu, ono se mluví o tom, že nevyžaduje důvěru, ale samozřejmě, že vyžaduje, že jo, to je jen taková ta pohádka, která se vypráví těm nováčkům, ale vyžaduje důvěru akorát, že... Tu technologii. No, akorát, že v rámci systému, jako je Bitcoin, existuje ohromná spousta lidí, kteří to právě můžou ověřit a když by na to přišli, tak snad to dají vědět všem ostatním, že jo. Ještě teďka se spoustou altcoinů k tomu má taky ohromný ekonomický pobídky všichni ostatní, jo, protože kdyby tam ten backdoor byl, tak to je přeci skvělý pro ostatní kryptoměny po nějakým čase, že jo. Jo, takže prostě tohle hledání, takže ta důvěra nebude stoprocentní, ale bude daleko vyšší, než když prostě máš uzavřený systém, že jo, jako bankovní, kterým nikdo nerozumí a prostě slepě věříš tomu, že ta komerčka ty peníze odešle a nebude tě u toho sledovat. Já taky souhlasím s tím, že přesně jak jsi říkal, že se říká, že je to trustless, že to nevyžaduje důvěru, ale je tam prostě potřeba té elementární důvěry od tebe, že jak kdyby věříš tomu, jak to funguje. Což je právě podle mě ten největší problém to vysvětlit těm nováčkům, protože je to strašně komplexní, poměrně jako složitý. A já vždycky vlastně říkám, že největší problém Bitcoinu je, že nejde jednoduše vysvětlit. To totiž fakt nejde. Jo? Že, a zkoušel jsem to moc krát v hospodě. Jo? A za půl hodiny to do těch lidí. Navíc prostě, že oni obvykle neznají ani jako, co vlastně za problém to řeší, protože ty bys správně měl vlastně začít jako finančním systémem a tam oni ti řekli, že se spustil úplně do nějakých konspirací, že není možné, že by to tak fungovalo. Teď se to naštěstí teda demonstruje líp, když začneš třeba předně ukazovat nějaký grafy z toho Fredu, jako jak se zvětšila monetární báze a tak, jak to mám tak je to možná teďka trošku jednodušší, ale vesměs lidi mají tak nějak jako pocit, že to tak nějak celý jako funguje a že se s tím nikdy nemůže nic stát, jo. Takže to není, jsem se zase tady rozvykládal sám, to je hrozně. Jo, ale přesně to je, že jo, udeření hřebíčku na hlavičku, protože ještě třeba v tomhletom hraje ohromnou roli taky to, že celý ten koncept je cizí. Celá idea decentralizace
je prostě hrozně zvláštně pro většinu lidí, si myslím, jakoby neuchopitelná, protože prostě to neznají z toho reálného života, že všechno víceméně, co potkáváš, funguje, já nevím, škola, něco... ředitel, učitelé, žáci. Hierarchie. A všechno to míří k ministerstvu školství, jo? Prostě já nevím, decentralizace na úrovni států tady proběhla vlastně se zavedením silných krajských úřadů, což si myslím, že je třeba úplně jako super, že to fakt v tom politickém světě hraje velkou roli, jo, ale jinak pro spoustu lidí je opravdu tohle strašně málo uchopitelný, protože kde to v tom reálném životě najdeš, že jo? Prostě skoro nikde, jo. Ale zajímavý je, to jsem teďka slyšel dobrý, no, četl jsem u Dana Steigerwalda na Facebooku, že vlastně, když se podíváš na planetu, tak tímto decentralizovaným, až vlastně skoro anarchistickým způsobem vlastně fungují jednotlivý státy vůči sobě, protože nad jednotlivýma státama už nemáš žádnou řídící jednotku, která bude prostě říkat, že takhle to bude. Máš OSN, ale to je taková organizace, kde Rusáci všechno vyvetujou, nebo prostě někdo, víš, nebo rozumíš, takže to není úplně jako řídící struktura, ale zase by se dal jako říct vlastně takový protiargument, že zase možná proto taky jako vznikají války mezi těma státama, jo? Že třeba tam není jako, a to nic, to bychom se tady pustili do nějakých anarchistických řečí možná zbytečně moc brzo. Ale když jsme ještě u Bitcoinu jako takovýho, tak mě zajímá teda tvůj pohled na bitcoinový maximalismus a jestli teda Bitcoin bude nakonec jedna jediná měna, tím, že má to největší povědomí, tak jestli to nakonec teda všechno vyhraje, jeho dominance bude 100%, všechno chcípne. Jak se na to díváš? Jak se díváš na Bitcoin maximalismus? Já jsem velký antifanda bitcoinového maximalismu, protože si myslím v mých očích to hrozně evokuje ideologii, jo, protože já nevím, studoval jsem sociologii a tam se tohle téma hodně probírá, jo, jak vypadají ideologie a jedna z věcí, jak vypadají ideologie, je přesně to, když se člověk podívá do krypto Bitcoin maximalistických prostě diskuzí, tak to prostě je přesně tohle, že se tam sítějí těma a i v okolí těma narrativama, které nejsou úplně přesný, jo. Jo, to znamená, Bitcoin je perfektně decentralizovaný. No, není, jo. Když se všechen těží v Číně a existuje 6 půlů, který ovládají 80% sítě, tak samozřejmě tam je nějaký asi jakoby určitý nebezpečí. Já neříkám, že to je problém. Já jen říkám, že si myslím, že se s tím musí kalkulovat a nesmí se nikdy ten argument jakoby zavrhnout. A rozhodně je lepší mít v případě nějakého jakoby takového selhání vedle paralelní kryptoměnu, která minimálně třeba aspoň tvoří konkurenci, protože konkurence stejně jako s těma magazínama. Konkurence je zdravá, že jo? Konkurence je v pohodě. I ten vývoj je hrozně důležitý, že jo? Který jinde vzniká oproti tomuhle. Takže Bitcoin maximalismus tohle z toho podle mě hrozně opojí. A druhá věc je, že se obávám teda, že to je prostě spousta, že Bitcoin maximalistický jádro tvoří velká část těch lidí, který mají k tomu fanatismu jistý tendence. Já si myslím, že většina lidí, kdo v kryptoměnách už je nějakou dobu, tak si zachovává otevřenou mysl, protože už chápou, že to je extrémně spekulativní, extrémně nestálý, volatilní, ekonomicky podivný prostředí, kde prostě je fakt těžký se vyznat, kde je těžký se orientovat, kde to není jednoduchý, hraje tam roli spousta různých vědeckých disciplín, od prostě fakt teorie her, to znamená filozofie, až po prostě vytváření hardwareu a ASIC minerů, jo, a jsou to věci, které si myslím, že důležitý o nich diskutovat, a to je to, co mě na Bitcoin maximalismu vadí, že tu diskuzi se snaží, aspoň tak, jak to vnímám já, nepřipustit. Je tam pár lidí, kteří jsou ochotní o tom diskutovat, ale myslím si, že stejně jak kdyby není možné je žádným způsobem přesvědčit a jejich poměrně silný argument bývá, hele, kluci, na druhou stranu, vy tomu vlastně moc nerozumíte, nejste programátoři, nevidíte do toho kódu, takže prostě můžete si tady vykládat něco o Etheru a Cardanu, ale vlastně na úrovni kódu tomu nerozumíte. Což je pravda, tam se musím vždycky stáhnout a říct jako jasně, ale jako dělají na tom docela chytří lidi, kteří asi jako vědí, co dělají, že jo, prostě Vitalik nebo Charles Hoskinson, nemám úplně pocit, že by jako se zbláznili a dělali, kódovali si nějaký jako svůj nesmysl, jenom tak jako, že je to baví, no.
Jo, měl tady Jaromíra Tesaře, který je programátor a říká něco jiného. Jo. Prostě jsem viděl spoustu debat, který ved na těch českých facebookových skupinách a ve výsledku jsou většinou ty jeho argumentace zavržený jako ve smyslu, že prostě to není důležitý. Tahle slabina Bitcoinu není důležitá, protože Bitcoin jako systém prostě vydrží. Jo? A co? Jak na tenhle argument navážeš? Jo, to je jako se bavit prostě s křesťanem, jo? Ve chvíli, kdy se budeš bavit o původu, když jsem chodil s holčinou, která si myslela, že svět byl stvořený před 4000 let, protože věřila v kreacionismus, že jo? A já jsem z toho byl úplně příšer, jinak byla hrozně skvělá, jo? Z tohle jsem byl prostě úplně nešťastný, že jo? Prostě se s tím nedalo nic dělat. Mm-hmm. Jo, na to není argument. Jo, to muselo být náročný. Hele, a co se týče těch altcoinů, tak se určitě zhodneme, nebo se mnou se určitě zhodneš na tom, že minimálně je skvělý to pro Bitcoin to konkurenční prostředí. To já si myslím taky, jo, že i kdyby všechny ty altcoiny nakonec pochcípaly, což je mimochodem varianta, ze kterou já třeba počítám, že se může stát. Moc tomu nevěřím, ale počítám s tím. Jo? Proto třeba v mém portfoliu prostě je Bitcoin z nějakých 70%, čili já jako, ne že bych tomu, no říkám si, jestli jako na tom něco jako není, jo? Na těchto myšlenkách. Zároveň počítám s tím, že by z těch altcoinů něco mohlo být. Ale zajímá mě tvůj názor na to, co bude tím určujícím elementem pro ty altcoiny, že proč přežijou, proč některý přežijou a proč některý nepřežijou? Bude to vždycky a úplně na prvním místě jednoznačně užitnost. Nikdy to nebude nic jiného. To znamená ve chvíli, kdy ta daná věc bude mít nějaký užitek vyloženě pro uživatele, který prostě to budou fakt standardně na nějaký rozumný bázi to budou využívat, tak to bude prostě fungovat a bude to mít hodnotu. Jo? Mm-hmm. To znamená prostě v případě Etherea prostě přesně jak to teďka je vidět, že jo, moderní trend, decentralizovaný finance, kdo ví, jak to dopadne. A minimálně v tuhle chvíli to prostě ty lidi používají. Fakticky to používají. Jo? A to si myslím, že je dobrý třeba indikátor toho, že tomu projektu má cenu věnovat pozornost. Jo? Protože se na něm buduje, lidi to používají. Jo? Já třeba jako osobně jen tak mimochodem vůbec nepoužívám třeba jako na transakce Bitcoin. Už hrozně dlouho, protože prostě se mě nechce. Teď jsem platil něco v kryptoměnách. A poplatek byl v mý peněžence, prostě, kde to teda nejde jako úplně nastavit, což je nevýhoda, že jo, ale bylo to prostě za $3, že jo. Jo. Já jsem teďka taky platil Litecoinem, že jo. Mimochodem, no. To v celku vlastně třeba nahrává to, co ty říkáš, ta užitnost, třeba nahrává právě Litecoinu, protože ač, hele, já jsem do něho taky párkrát si tady kopnul, že je to vlastně jenom jako kopie Bitcoinu a tak dále, ale ve výsledku se mi ta věc vlastně líp utrácí, protože Bitcoin fakt považuji za takový zlato, kterým se jako momentálně těžko hýbá. A jasně, pořád se skloňuje Lightning Network, ale já už to slyším 3 roky a to nasazení je fakt malý. Jako, já vím, že třeba v bitcoinových spekulantech by mi teďka několik maximalistů oponovalo, že vím hovno, a je to možný, ale prostě víš, ta jednoduchost použití tak, abych prostě, hele, spousta lidí si třeba stáhne Exodus, protože peněženku, protože vypadá dobře, dobře se používá. Já ji mám taky, mně se Exodus prostě líbí, mám tam velké částky. A je to tím samozřejmě, že je tam jako skvělý UX, jo, podle mě. Jako no. UI. Prostě dobře se to používá. A Lightning Network, pokud vím, tam nasazená není. A dokud to nebude nasazený takhle jednoduše, tak to prostě, nebo že jo, nainstaloval jsem si Blue Wallet a hned jsem dostal seket, že Blue Wallet je prostě custodial, to znamená, že ten channel vlastně neotvíráš ty, ale otvírá se někde. Já vím, jo, ale to prostě je to tím pádem ve fázi, kdy to nemůžou úplně používat úplně, že jo, jak se tomu říká, general public, protože ani já, který jsem jako spíš teda už jako řekněme geek, tak vlastně se mi to jako nechce řešit, nevím, potřebuji, aby to bylo jednoduché, aby to fungovalo, jo, takže Lightning Network super, já tomu fandím, ale prostě 2 roky o tom poslouchám a nějak to funguje, ale funguje to teda podle mě zatím málo. Já tomu věřím dlouhodobě, ale je to podle mě je to pořád strašná beta. Jako je. Já třeba právě nedávno jsem se účastnil nějaký diskuze o Lightning Network, bylo to přesně o tomhle, že jo, Lightning Network přijde, vyřeší všechny problémy, je to hotový, že jo.
Na to konto jsem si našel, prostě jsem si to ověřoval, protože jsem to moc nesledoval, protože jako Bitcoin tam za stolik toho nasledování vlastně jakoby není, že jo, protože těch altcoinů se ten prostor rozvíjí daleko dynamičtějc, jo, a daleko rychlejc a dá se tam sledovat spousta věcí, že jo. Bitcoin má jeden BIP za nějakou delší dobu, že jo, takže to není zas takovej nářez. A koukal jsem na Lightning Network a právě jedna z největších kritik nedávno přišla z izraelské univerzity, kde v podstatě simulovali na testnetu útok na Lightning Network, který v podstatě... To jsem viděl ten článek. No, takže jestli stočet, tak víš, tak prostě v podstatě to je tak, že vlastně jak tam jsou ty routy těch plateb, to znamená, že když někomu něco chceš poslat přes víc těch kanálů, tak to ty kanály mezi tebou musí posílat jakoby ty peníze mezi sebou dál, že jo. A v podstatě, když oni si to posílají dopředu a dozadu, tak můžou nastavit ty parametry těch transakcí tak, aby v podstatě jakoby spanikařili ty uživatelé, protože jim to v podstatě nahlásí, že ty jejich peníze jsou v nějakým nebezpečí. Samozřejmě nevím, jak to úplně v reálu bude vypadat pro toho konkrétního provozovatele toho nodu. A v tu chvíli, když bude ucpaná, podle toho článku to tam tak bylo, v tu chvíli, když bude ucpaná ta síť, tak je najednou možný část těch financí, těchto těch mezi stupňů vyvíst z těch kanálů skrz tu ukončovací transakci. Což je, že jo, a právě ty výzkumníci tam psali, že vlastně to je jakoby bohužel integrální součást Lightning Networku, jo. Což třeba jiným způsobem jakoby řeší si myslím Plasma Network na Etheru, že ty tam místo toho, aby to bylo jako tenhle ten nějaký vlastní tak trochu jakoby jiná technologie, tak vytváří prostě takový jako parachain s vlastním proof of stake, který se udržuje jako prostě další blockchain, že jo. A je to samozřejmě složitější, ale existuje právě co se týče toho Lightning Network, tak já tam mám třeba jako významný pochyby o tom, že to je jako ta spása. Jo, spousta lidí tomu taky vyčítá absenci té decentralizace, že jo, v podstatě tam figurují watchtowery, který jakoby mají sledovat a řešit jednotlivý prostě spory mezi těma konkrétníma dvěma účtama třeba, jo, což je prostě není jako úplně decentralizovaná technologie, jo. No, mimochodem, já jsem ten výzkum z toho Izraele četl, ale pak jsem se v tom buď nějak ztratil, protože já přesně nemám načtený úplně přesně, jak funguje Lightning Network, takže jsem někde v půlce skončil a řekl jsem, že nejsem schopen tohleto přechroupat, jak kdyby svým divákům, než to sám pochopím, respektive než se dostanu k tomu, že si pořádně načtu jako Lightning Network. Ale ono jako existuje, že jo, víc těch řešení škálovacích pro Bitcoin, jako je prostě třeba i Liquid Network, jiný věci. Já dlouhodobě jak kdyby o to strach nemám, jenom jsem chtěl spíš jako kdyby říct, že my jsme v podstatě začali u toho, že sem tam něco platíme Litecoinem. Já nevím, jestli jsi to dořekl, čím jsi teda nakonec platil. Když Etherem. Já moc rád platím Etherem. No taky, že jo, prostě rychlý, funguje to, takže jako já taky zároveň se placení Bitcoinem i trošku vyhýbám z toho důvodu, že v hlavě mám nějak nastavený, že je to jako ta nejcennější věc, kterou vlastně nerad pouštím, jo. Takže pokud mám něco jiného, tak radši možná platím i z těchto důvodů. Něčím je to jako takový zajímavý, že jo, to je ten Greshamův zákon, kdy máš prostě potřebu si možná držet ty lepší peníze. No a to se týče, ty jsi říkal, že z těch altů a ten element pro to jejich přežití je ten užitek, takže se shodneme na tom teda, že Bitcoin má užitek minimálně jako řekněme udržitel hodnoty nebo hedge proti systému, na tom se asi shodneme, to tak? Do jistý míry, jako. Já si nemyslím, že Bitcoin má teďka výsadní postavení, úplně totálně, ale nemyslím si, že je jistý, že mu zůstane. Já to prostě si myslím, že existuje furt ještě varianta to, že prostě se ukáže, že to může být DOS. Jo. A můžu se tě zeptat, ať máme jasno, my se dostaneme k tvému portfoliu určitě, ale řekl bys nám teďka, kolik procentuálně v portfoliu máš Bitcoinu?
10%. A to je málo docela, no. To je jako v tomhle tom se teda my dva jako rozcházíme, protože já mám třeba 70, takže já právě mám pořád pocit, že z toho DOSu se akorát updatem jako udělají Windowsy, víš, nebo ideálně něco ještě stabilnějšího teda. Víš, jak to myslím, jo? Že já si já pořád to chápu, myslím. Já to chápu. To je ta jako jedna z těch věcí, teďka o tom byl, psal myslím Crypto Josef, o tom hezký článek o té antifragilitě toho systému, že Bitcoin vlastně do sebe má začleňovat právě tyhle ty nové poznatky z těch ostatních třeba chainů, že jo, to je od toho Nassima Taleba, ta antifragilita teorie. A tam si myslím právě, já si úplně nejsem jistý, jestli to takhle přesně jako doopravdy je, protože právě věc, že jakoby se mě nechce platit, protože vlastně Lightning Network téměř nikde není integrovaný a ty poplatky jsou opravdu jako vysoký, že jo, takže prostě tuhle jsem fakt chtěl zaplatit 13 dolarů a 3 dolary po mně to chtělo poplatek, že jo, samozřejmě se to dalo jako snížit, ale to je jedna z těch výhod těch kryptoměn, který bych chtěl, aby ty platby byly rychlý, jo, prostě víceméně instantní a ta rychlost se jako nedaří, že jo, to je prostě. Pravda, že třeba vždycky, když jsem byl v paralelní polis, tak Lightningem jsem zaplatil naprosto bez problému, jo, a zase by nám teda oponovali maxíci, že to jako bude všechno, akorát já jenom říkám, že takhle, ona jako reálně adopce kryptoměny je samozřejmě jako naprosto mizerná, jako relativně malá, velice maličká, řekněme. Takže když potom ještě v té adopci hledáš potom tady ten špendlík, jako je Lightning Network, no tak samozřejmě, že jo, že to tam jako, jasně, zase by nám teďka řekli, že na Alze už to jde přes ten externí systém toho, jak se to jmenuje, toho CryptoPaye, nebo to jako jde, ale přímo na Alze to integrovaný nemáš, jo, tam je prostě jenom ta on-chain platba, takže není ten Lightning. Čili dobře, Bitcoin, OK, tam se úplně teda jako nezhodnem, což je jako v pohodě, Litecoin, já jsem říkal, že tím platím, ty platíš Ethereum, k Ethereu a k DeFi se dostaneme a ještě nějaký jiný kryptoměny, u kterých vidíš jako užitek, který to přežijou? No, já si myslím, že ono to je teďka fakt jako, že to je těžký, což je jen tak mimochodem, protože třeba já mám svoje portfolio extrémně, extrémně jako široce rozdělený, jo. Že prostě si myslím, že nemá v cenu teďka ještě v tomhle tom spekulativním prostředí nějak extra významně sázet jakoby na jednu kartu. Jo, že prostě a samozřejmě úplně totálně ti rozumím a souhlasím s tebou, že v tom smyslu, že pokud třeba se chceš cítit teďka jako komfortně a být spokojený s tím, tak když budeš mít i 100% Bitcoinu, že jo, tak je jasný, že ten vlak ti neujede. Jo, samozřejmě, že jo, riskujou se, je to vždycky poměr risk-zisk, že jo, takže pravděpodobně se stane, že některé altcoiny půjdou hodně nahoru a Bitcoin třeba nepůjde tolik procentuálně, jak se to vidělo v tom minulém bullrunu, ale jinak pořád je Bitcoin zdaleka nejbezpečnější varianta. Jo, tohle co třeba mně přijde úplně perfektní jako třeba druh portfolia pro úplný nováčky, prostě já nevím, 80% Bitcoin, 20% Ethereum. OK, pojďme teda řekněme na ty moderní trendy nebo na to, co se teďka momentálně řeší. Ty jsi evidentně velký fanoušek Etherea a my jsme tady vlastně, nebo tak, takhle, tak řekněme jinak, kolik máš procent Etherea ve svém portfoliu? To vůbec teď nejsem schopný říct, já ho dost toho obměňuju průběžně, takže Ether a Ethereum zrovna používám jako ten obchodní pár obvykle, takže tam ty procenta si teďka bych ani nedokázal spočítat. Mám asi 10 Etherea. Jo, OK. To znamená, ten projekt ale sleduješ nějakým způsobem. No jasně, samozřejmě. Podle mě to je jedna z věcí, která výrazně udává směr celého vývoje altcoinové scény. A jo, já jsem fanoušek Ethera. Já jsem na to tak kejval jako pro a proti, protože se snažím jakoby nebejt fanoušek víceméně ničeho. Myslím, že se na to člověk musí koukat takovým tím pohledem pragmatickým, jo. Já jsem teď poslouchal, odebírám spoustu kanálů a tam se mně stane, že si něco pustím a u toho usnu a pak se probudím do něčeho jiného a sem tam mi tam skočí Modern Investor, myslím, že ten týpek jmenuje, on tam nikdy není, on tam má jenom ten svůj hlas, má poměrně dlouhý videa a docela se tam do Etherea pustil, což on jako moc nedělá, ale začal je docela kritizovat skrz to, že je tam další odklad na Ethereum 2.0, že vlastně
Já si konec konců pamatuju snad už, že slibovali Ethereum 2.0 snad na začátek roku 2019. Už si pamatuju, že se vyhrožovalo s tím, že už bude proof of stake a už se budou vypírat minery. Mineři už začali hledat, co budou těžit jinýho. No a jsme v půlce roku 20 a teď je přechod na proof of stake nebo na Ethereum 2.0 naplánovaný někde na přelom roku a tam já ho taky nevidím mimochodem. Já si myslím, že se to nestane, jo? Protože víš co, teď jsou prázdniny, pak už jsou v podstatě hned Vánoce, takže v Američanění budou dělat krůty a tak dále. Takže já si myslím, že Ethereum 2.0 neuvidíme tento rok určitě. A jak se na to díváš, jako, že ten projekt má neustále jako nabírá další a další zpoždění, jako odpustíš to Vitalikovi, nebo jak se na to díváš? Já si myslím, z jedné stránky si myslím, že to je trošičku, že tohle je efekt decentralizace toho projektu a decentralizovaného v podstatě týmu, že ty lidi říkají fakt různé věci, protože že jo, jak Jim Draper, tak Vitalik jsou oba dva ve vedení jako top, že jo, programátoři Etherea. A vlastně se neshodnou ani na týhle základní věci, že jo. Když si myslej, že přijde ten přechod a myslím si, že odhad toho Drapera je podstatně jakoby střízlivější, že jo, protože vlastně mě to původně se plánoval přechod, ještě tenhle rok se to říkalo, že to bude prostě červenec, srpen, září. Pamatuju si to, no. Jo, já jsem to tady zmiňoval taky, že kdo na to má, takže už má sehnat 32 Etheru, aby mohl stakeovat a je léto, že jo, a tohleto téma se úplně jako, respektive zapláclo se to DeFi, ale k tomu se dostaneme. No a multiklient, že jo, testnet multiklient, aby se k tomu připojovaly různé implementace prostě těch klientů, tak ten vzniknul v červnu. Jo, a je úplně totálně jasný, že prostě se ten projekt nemůže spustit, když ten testnet poběží prostě, já nevím, měsíc, dva, teď to potřebuje běžet aspoň, já nevím, čtvrt, půl roku, že jo, aby se to prostě otestovalo, aby se ty ostatní klienty k tomu, teď běželo to na třech klientech, buduje se jich asi 8, že jo, takže je potřeba je evidentní. Jo, a to si myslím, že já si myslím, že v tom velkou roli hraje to, že tam je fakt velký tlak ze strany té komunity, takže se tak jako člověk snaží trošičku uchlácholit, že jo, Vitalik je evidentně životní optimista, takže si myslím, že na ty věci prostě a priori nahlíží jako z toho lepšího pohledu a právě proto dává tyhle ty odhady a právě třeba ten Jim Draper mně přijde, že ty jeho odhady jsou daleko, daleko jako střízlivější. Ale ve výsledku právě to bylo, to je ta pointa, že toho nebejt fanoušek těchto těch věcí. Ve chvíli, kdy se Ethereum 2.0 spustí 2.21, tak se asi nic neděje. Ve chvíli, kdy se spustí 2.25, tak prostě ho ostatní projekty přejedou, že jo. Je to úplně jedno, vůbec na tom nezáleží. Jediný, na čem záleží, je, aby ten finální výsledek byla prostě stabilní, decentralizovaná, užitná, rychlá teda síť, která prostě umožňuje, která stojí na těch pilířích, že jo, na kterých stojí Bitcoin, to znamená globální charakter, decentralizace, veřejnost, neutralita, absence cenzury, jo. A pokud takováhle síť vznikne, bude rychlá, bude umět tyhle ty třeba komplexní smart kontrakty, jako umějí tyhle ty smart contract platformy, tak si myslím, že to bude ku prospěchu věci jako core v ekonomickém hledisku, ale ku prospěchu jako i internetu a lidstva jako obecně. S tím přechodem Ethereum 2.0 vlastně souvisí, to jsem tady zmiňoval, přechod na proof of stake, to znamená, už se to nebude těžit, ale bude se stakeovat a takhle. Nemáš z toho strach, že se tam něco jako šeredně posere? Bude to fungovat? Já si myslím, že tahle diskuze není úplně jako úplně stoprocentně jako na místě, že existují prostě proof of stakey, které už běžejí dlouhý léta. Myslím si, že první proof of stake chain byl Next, NXT, který zakládal vývojář, který pracoval pak v Jotě. A ten chain normálně běžel víceméně bez útoků, on vlastně ho dělal víceméně jakoby sám s pár lidma, pak odešel od toho projektu, takže ten projekt v podstatě jakoby pomalu umírá, ale jinak to normálně prostě běželo. Nemám z toho žádný jakoby větší obavy, že by se něco katastrofálně pokazilo, takže by třeba ty lidi přišli jako o finance, to si myslím, že se dneska už jakoby nedovolí, že, ale spíš si myslím, že se jako bude oddalovat to spuštění právě kvůli tomu, aby ty testnety proběhly opravdu kvalitně, jo, a to je to, co si myslím, že je jako větší riziko, obzvlášť pro lidi, kteří jako drží významnější množství Etherea.
a to je opravdu tohle to prodloužení. Jinak bych se toho nebál, jo, protože ty systémy už jsou nějakým způsobem minimálně aspoň i u těch ostatních chainů prostě odzkoušený. On dovolí, nedovolí, víš co, teďka viděli jsme taky pěkný crash v těch DeFi věcech, že jo, typu MakerDAO, tam taky prostě kvůli těm likvidacím jako lidi přišli o peníze jenom jako takhle a nikdo s tím nic moc neudělá samozřejmě, ale pravda je, že třeba já jsem teďka měl nastejkovaný na testnetu Cardana, funguje to, respektive fungovalo to, funguje to, Cardano chce přecházet na Proof of Stake vlastně 18.8., to je jako na mainnetu, na Shelly, jsem na to zvědavej, fandím tomu, ale jsem vždycky jako velice obezřetný, víš co. A v to vlastně se pomaličku, chceš tomu něco říct? Jo, to si myslím, že třeba jedna z krásných ukázek nebezpečí kryptoměnového prostoru a cenových pohybů, protože to si myslím, že je teďka nádherně vidět v Cardano komunitě, já se to tam vždycky snažím trošičku krotit, že mně přijde, že to je prostě nebezpečný. Mm. Že prostě vlastně blíží se tenhle Shelly hard fork, bude se spouštět mainnet, krátce na to přijdou smart kontrakty v ideálním případě, že jo, cena letí nahoru. Lidi, prostě nedávno jsem mluvil prostě tady s jedním chlapíkem od nás, tady z okolí Čína, dávali jsme si kryptoměnový PIMO a vyprávěl mě o tom, jak prostě, jak hrozivě horduje, že jo, Cardano. A je to přesně o tom, že jo, když máš tohle z toho, blížej se fundamenty, roste cena, všichni o tom pozitivně mluví a spousta lidí si myslím, že může podlehnout právě tomuhle z tomu hypu a najednou do toho narvat prostě daleko víc, než si to třeba zaslouží. Vykašlat se právě třeba na tu diverzifikaci, která si myslím, že je opravdu extrémně důležitá a pak se může něco stát. Vlastně je to buy the rumor, sell the news, zřejmě, že jo, nebo může se to stát a to navíc jako nikdy nevíš, jestli to stane nebo ne. A to mám třeba s Cardanem, takže už to mám koupený strašně dlouho a teď s tím nic dělat nebudu, protože mě už tady ty spekulace, jako mě už mě to nebaví moc jak kdyby řešit a nechce se mi to, víš, a to je prostě obvykle, když to máte, když tam ten fundament je dlouhodobý, tak si ho stejně jak kdyby na té ceně dočkáš, dřív nebo později. A samozřejmě, že můžeš jako trefovat ty swingy. Konec konců já jsem taky prodával akcie Tesly, ale to tady mám jako takový bonusový téma, takže k tomu se jako dostanem, no. DeFi mě zajímá, to je hrozně, mně to přijde jako hrozně přehypovaný téma. Já jsem na to měl teda minulý týden vlastně celý stream, kde jsem se o tom bavil, nějak jsem jako se snažil projít ty základní projekty, pak jsem teda mimochodem viděl, že Ivan Ontech je procházel docela dobře na svém streamu všechny ty Kyber Network, Uniswap, Compound, že všechny ty věci, o kterých se teďka mluví. Jak se díváš na DeFi? Je to ta budoucnost kryptoměn? Je to ta budoucnost pro Ethereum? Já si myslím, že DeFi je to, co byl narrativ o Bitcoinu v roce 2017, buď vlastní bankou. Jo, to je to, co DeFi umožňuje. To je, jestli je ten narrativ platný, já si myslím, že jo. A myslím si, že přesně jak říkáš, že v tuhle chvíli to je relativně hodně bláznivý. Já si nemyslím, že by to bylo nějak přestřelený. Já si myslím, že ty projekty teoreticky můžou mít úplně obrovskou hodnotu. Mm-hmm. Ale že nikdo neví, kde ta hodnota bude a nikdo neví zase úplně stejně jako se vším ostatním, nikdo neví, který projekt to bude. Jo, protože a nikdo neví, jak to bude ve výsledku muset třeba jako vypadat, že jo, protože prostě to je je to jakoby nebezpečný, že jo. Přesně jak jsi říkal, s MakerDAO přijde jeden velký crash, a najednou lidem začnou se likvidovat jejich jakoby pákový pozice, které vlastně vytvářejí ty DAI stablecoiny. A čím více jich zlikviduje, tím horší to bude, že okolkor teďka ve světě, kdy začala vlna, jak se tomu říká, DeFi yield farming. Yield farming, no. Jo, to je prostě blbost, že jo, to je úplná kravina. To byla prasárna totální a navíc prostě jsem si viděl dobrý komentář, jako OK, tak a kvůli tomu jsme v kryptoměnách, jakože se teďka přepákujeme tu pozici a víš, jakože no. to bylo k ničemu, že jo. A hlavně to nedává úplně jako perfektní smysl, protože si myslím, že výhoda těchto, protože to je to, tak ať si ty lidi otevřou prostě páku normálně. Když už teda jako chceš super vydělávat, že jo. To jsem si taky říkal, no. Protože jo, tohle DeFi v tomhletom ohledu má podle mě sloužit k něčemu jinému a to bude to, že ale prostě... Ale u páky,
U Pákines farmaříš právě ty tokeny, že jo? Tam jde o to, že oni, když pořád nabíjí tu pozici, tak Compound jim vyplácí za to, že si půjčujou a půjčujou někomu, tak ti vyplácí Compound ten token, takže oni z toho žerou ty Compound tokeny. Promiň, já jsem ti do toho skočil. Jo, ne, já rozumím tomu, že ono to nějakou tuhle tu věc má, ten rozdíl, ale ve výsledku mně to přijde fakt hodně jako podobný, jo? Tak prostě otevřeš velkou páku, jo, jako, ale chápu. A ta pointa je, že si myslím, jo, ještě z jiného konce to vezmu úplně, ať to je úplně pochopitelný. Všichni si pamatujeme ICO horečku. Ale ICO jako model financování nových projektů vůbec není špatná věc. A nikdy nebyla, protože díky tomu jednak vznikly dobrý projekty, podle aspoň v mých očích dobrý projekty, a druhák, to umožňuje prostě dobrý způsob crowdfundingu, který ti dává nějaký záruky. Jo? Že v podstatě máš ty tokeny, které ideálně se pojí s nějakýma právama, třeba v těch ekosystémech, a ideálně, já nevím, když by třeba byly navázaný na akcie, že jo? Jako security tokeny, to má třeba naš exchange. A to, že to lidi začali používat jako naprostý šílenci a začali do toho rvát enormní peníze i do úplných naprosto očividných kravin, je samozřejmě věc druhá. A to si myslím, že jsou dvě ty základní věci, které se musí rozlišit, že jo? A to samý je DeFi. DeFi je teď nový žhavý téma a ty lidi do toho ládují peníze úplně nesmyslně horem dolem, jo? To bylo vidět, že jo, jak Compound vyletěl, když přišel na trh. Teď už se nějak prostě stabilizoval, ale najednou ten token měl prostě obrovskou hodnotu. A tohle z toho mě právě přijde, že u DeFi, to jsou ty začátky, jsou nebezpečný, no. Všechny ty začátky jsou vždycky nebezpečnější, a že se musí nejdřív ukázat, jestli to doopravdy bude fungovat, ale tyhle ty půjčovací služby jsou, že jo, jenom jedna část decentralizovaných financí. Kyber Network, Bancor, ZeroX Protocol, Unibright, Uniswap, že jo, to jsou věci, které už vytvářejí spíš něco jako decentralizovanou burzovní architekturu a kanály pro jednoduchou a triviální směnu a půlování likvidity. Jo, a to je skvělý. To je služba, která prostě aktivně může něčemu jakoby fakt prospět, protože ti to umožní najednou platit čímkoliv, komukoliv, kdykoliv. Uh-huh. To si myslím třeba, že je opravdu hodnotná věc. To jsou ty takzvané liquidity pools, že? A v podstatě skoro všechny ty projekty jsou svým způsobem liquidity pool. Oni se ve strašně moc těch, že jo, tam jsou právě, každý projekt má nějakou verzi oráklu, každý projekt má nějakou verzi liquidity poolu, každý projekt má prostě různý verze dalších mechanismů, že jo, prostě. Máš mimochodem některý z těch tokenů koupený, jakože z toho DeFi, koupil jsi třeba spekulativně ten Maker token nebo Compound token, protože já ti řeknu, já svým způsobem, já tomu jako kdyby fandím, říkal jsem to tady, a spekuluju na to jenom tím způsobem, že mám koupený Ethereum, protože na Ethereum to všechno běží, dokud se to nerozběhne třeba ještě někde jinde, ale primárně je to Ethereum, a mně přijde úplně nejjednodušší si za to zaspekulovat tím, že si prostě koupím Ethereum a nemusím typovat ty jednotlivé projekty, protože každý ti řekne něco jiného. Takže mě zajímá, jestli máš některý z těch tokenů, nebo jestli to děláš podobně jako já. Mám některý z těch tokenů, mám jeden Maker, mám pak nějaký tyhle ty menší, třeba jako Synthetix, iExec, Unibright a takovýhle. V mírných částkách, já to vždycky rozděluju tyhle ty věci jakoby podle odvětví, takže prostě nechci, aby to v tom portfoliu přesáhlo nějakou výraznější hodnotu. Mm-hmm. A Compound jsem třeba nekupoval, že jo, protože to byla bláznivost, protože prostě tohle to každý, kdo se věnuje těm hodně spekulativ, protože já se hodně často pohybuju v takových těch opravdu malých mincích. Mm-hmm. Což vůbec nikomu nikdy nedoporučuju, protože to je prostě nebezpečný a člověk s tím musí strávit hroznýho času, aby měl nějakou jistotu, že to úplně neposere, že jo. Mimochodem, já si pamatuju, že o Compoundu psal Pepa Tětek už někdy na začátku roku, možná ještě dřív, v tom svým přehledovém článku o tom, co je DeFi, a tam jsem o Compoundu poprvé četl, akorát, že tenkrát o tom nikdo nemluvil, tak jsem to úplně přešel a najednou, kde se vzal, tu se vzal, asi měsíc zpátky, ani ne, že jo, prostě najednou ten Compound token se, myslím, vydal teprve vlastně, a najednou prostě vyletěl někam úplně do nesmyslu a stalo to snad 500 nebo 600 dolarů a to jsou přesně ty pumpy, které už mě nezajímají, protože vím, že v tom vlaku už jsem měl sedět, že jo, prostě to
Ale No, no, přesně. A to se stává přesně na těch začátcích toho projektu. Zatím je úplně jednoduchá věc. V podstatě velká část lidí slyšelo o Compoundu, spousta lidí vědělo, že to má přijít na trh, ale nedostali se do té původní distribuce, že jo? A najednou prostě se to okamžitě to všichni nakoupili a tím vyhnali tu cenu. A tohle je klasika, tomu člověk nesmí nikdy podlehnout. Protože to prostě je price discovery. Tam se hledá, že jo, souhlasím, no. Kde ta cenová úroveň bude a nakonec se Compound teďka umístil někde, no, už je po $175, že jo. Takže... Podobný případ podle mě teďka Chainlink, kde jsem ještě stihl těsně předtím, než to vystřelilo na svoje all time high, udělat jako na Chainlink video a ten si myslím, že teďka taky ve fázi totální jako price discovery, protože dneska šel o dalších, já nevím, x procent a už stalo skoro $7 nebo něco takového. 6,80. No, 6,80 je teďka, se dívám, no. A takže šel jenom za dnešek o 11%, což je jako masakr, protože já jsem o něm mluvil někde pod $5, takže super, konečně si můžu připsat nějaký kredit, že jsem něco trefil před nějakou pumpou. Já se právě s Chainlinkem se míjím, protože vždycky, když jo? Chainlink spadne, tak mám jakoby nahozený už, jako, že já si vždycky připravuju plány a měl jsem tam prostě už jiný plány a na Chainlink mě prostě jakoby nezbyly peníze a vždycky mezi tím jako vyletí a to. A já se teda obávám, jako myslím si, že Chainlink je super projekt, že to dává smysl, že orákly prostě jsou potřeba, dají se využít i pro reálný svět a je to jako skvělý. No. Ale zároveň těch orákl projektů je prostě daleko víc, jo. A budou si zase konkurovat. Chainlink si získal tu masu, ten DAV, že jo, což teďka si myslím, že cítí i tenhle ten postup. Samozřejmě ty spolupráce s těma velkýma firmama jsou důležitý, že jo. Že to je to něco, co tě jakoby může etablovat v tom prostoru. Pro mě Chainlink v tuhle chvíli je takovým jako Bitcoinem mezi těma Oracle Solutions, protože ale minimálně má prostě nějakou tu základní, řekněme, trakci, že se prostě teďka rozjel, všichni o něm mluví, že jo, takže ono se totiž může stát, že tam už teďka je třeba něco, co je lepší, ale když se o tom nemluví, tak prostě ty budeš sedět v tom, jako třeba řekněme, pomalejším bloku, když se o tom budeme bavit jako čistě o investici, jo, takže podle mě, jasně je to přehypovaný, mluví se o tom už v podstatě asi rok o tom Chainlinku, že jo, já prostě až teďka na začátku roku jsem tomu začal věnovat nějakou pozornost, ale takže my jsme se vlastně taky před streamem, když jsme dělali zkoušku, bavili, jestli ty Oracles vůbec zařadit do DeFi, že jo, jako je to DeFi nebo není to DeFi, to, jako, jak se díváš na Oracle problém? No tak jako já si myslím do nějaký míry, mně to spíš prostě přijde jako klasický utility token, že jo, prostě ta síť má funkci přenášení dat, a verí jejich verifikaci a snaží se prostě převádět data, které jim můžeš věřit. To znamená, že ten hlavní use case je prostě, že si v ekosystému jednotlivé strany mezi sebou platí link tokenama, že jo. A to je prostě utility token, že jo. To mně přijde, že je jako utility, klasický utility token a ta služba je přesně jednoznačná, není to, že jo, nejsou to půjčky, nejsou to prostě, já nevím, predikce trhů nebo něco takového, jsou to prostě obchod s datama, že jo. Jasně, a zase jsme zpátky u toho, že když to má užitek, tak tomu prostě poroste cena, nebo jakože, když je potom poptávka, používá se to, tak je to, že jo, má jako by ten projekt smysl. Já jsem o tom vlastně mluvil i v tom videu, že je to jeden z těch tokenů, protože když se podíváš na nějaký data, myslím, že kdo to dělá, Glassnode, tak Glassnode už teďka má data na to, že vlastně víc pohybů těch linků je na to samotné použití, než pohyb mezi burzama, což neplatí pro většinu kryptoměn. Pro no, no jasně, to je úplně skvělý, že jo, to je přesně to, pro většinu kryptoměn signalizovat. Ti platí to, že si to prostě lidi posílají mezi burzama a chcou to stradit. To je jediný užitek pro spoustu kryptoměn. A Chainlink z těch analytických dat zatím vypadá tak, že se skutečně používá na to, co byl vymyšlený. Takže užitek, jo. Takže proto jeden z mých jako takových typů, ale přátelé, to nejsou žádné investiční rady, já jsem jenom prostě takový typek, co po večerech zkoumá podivný altcoiny. Hele, já se chci ještě vrátit k tomu ICO, to se mě líbí, jak znakousl, že si myslíš, že to byl vlastně zajímavý crowdfundingový model.
A já bych tomu teda doplnil ještě to, nebo co si myslím já. Já si myslím, že se to ještě vrátí. Já si myslím, že ICOčka neřekli poslední slovo. Jako bylo to, co, byla to šílená mela, kde prostě spousta skemů, nesmyslů, což je v kryptoměnách, ale obecně samozřejmě. A já si prostě myslím, že to bude nová vlna nějakých ICOček, který snad už budou mít smysl. Konec konců on to říkal i Andreas Antonopoulos. Jako ten mě vlastně na tu myšlenku přivedl, on říká, to bylo skvělý, jako zafinancoval se projekt, který by v životě nedostal prostě třeba 18 milionů dolarů, akorát, že zrovna to byla hrozná sračka, která k ničemu nebyla, jo. Ale aspoň se ukázalo, jako, že to funguje, že ten samotný ICO model je vlastně funkční. Akorát tam teda prostě lidi někteří prodělali boty, no, ale to prostě často tady v těch raných fázích, jo, to je to divoký západ pořád ještě minimálně tady ten prostor. Takže se shodneme na tom, že taky si myslíš, že se ICOčka ještě vrátí, že neřekli poslední slovo? Oni už jsou zpátky v jiný podobě, že jo? Mm-hmm. Oni se samozřejmě na chvilku ten prostor umřel, ale ukázalo se, že ta slabina vlastně z tohohle z toho, to je třeba jedna z věcí, která se mě na tom kryptoměnovým prostoru líbí, že se poměrně rychle fakt jako až jako extrémně rychle vyvíjí. A ukázalo se, že ICOs mají tuhle tu ohromnou slabinu, že jo? To znamená, kryptoměnový prostor je z velké části ještě pořád tvořený hlavně běžnou veřejností, která prostě třeba nemá zkušenosti s investičním prostředím, že jo, nějaký větší a korné prostě s investičním do úplně ničeho, co třeba ani neexistuje, že jo. A ten vlastně ta věc celá se transformovala, ICO se transformovaly do něčeho, co se dá nazvat IEOs, že jo, a jsou to Initial Exchange Offering. A víceméně v podstatě, co to je, že ta absence a schopnost zanalyzovat ten projekt a jeho hodnotu odpadá díky tomu, že to za tebe udělá ta třetí důvěryhodná strana, to je ta burza, že jo? Jo. A tím se vytvořily IEO platformy a to je třeba jedna z věcí, které já normálně jako běžně dělám, a to je to, že se snažím se účastnit, ono to není úplně jednoduchý, protože to je ohromný zájem a hlavně teda na Binance, že jo? Se snažím účastnit těchto IEOs, protože jednak ti to dává přehled o tom, co novýho se v tom prostoru vyvíjí, a druhá, to je opravdu jako extrémně ziskový. Mm-hmm. Což jsou prostě, nikdy jsem v tomhletom prostoru nebyl, že jo, čistě kvůli penězům, ale prostě ty peníze jsou fakt dobrý, že jo. Jako tam já jsem už ztratil přehled, nebo přišlo mě to, já jsem mimochodem myslel, že ty IEO jsou více méně mrtví, já jsem to moc nesledoval a ono to teda jako pořád jede, na Binance se pořád ty IEO jako dělají, jo? No jasně, ono to samozřejmě teďka při těch větších propadech, oni to ty burzy nedělají, že jo? Oni to normálně zastavějí a přestanou to dělat kvůli tomu, že to je prostě problematický, protože když ta cena klesá, tak lidi nechtějí spekulovat. Když cena stoupá, tak okamžitě, že jo, už zase ty IEOs normálně začnou jakoby pouštět. A je to zase, že jo, je to v rámci tohohle celého obr spekulativního prostředí, je tohle ta největší možná spekulace. To znamená, že prostě zase nikomu to nemůžu doporučit. Jo. Mm-hmm. Nikomu bych to nikdy nedoporučil, aby to dělal, protože prostě pokud se v tom člověk nepohybuje, neorientuje, tak se na tom strašlivě spálí. Já jsem myslel, že to frčelo nejvíc tak třeba v roce 2019, a že teď už to moc jako nefrčí, tak to z mě vyvedl tak z omylu, protože se musím podívat, co tam je, ale mě se na tyhle ty věci... Jede to samozřejmě pomalejc, že jo? Mně se na to moc spekulovat nechce, protože já už tak jsem ztracený ve všech těch možných projektech, takže to už se mi jako, to mě právě přijde vlastně nejjednodušší ve spousta těch věcí, jako jede třeba na tom Ethereum, takže prostě mít to Ethereum znamená, že pokud se bude používat, tak to vlastně s ním vyhraješ, pokud se tam jako něco šeretně nepokazí. Já jsem se chtěl dostat k těm cyklům kryptoměnovej. My jsme se vlastně spolu bavili taky o tom, že... Dá se vysledovat u spousty aktiv, nejenom u Bitcoinu, že existuje nějaký cyklický chování, a my vlastně dneska se snažíme trefit, nebo bavíme se tady pořád o tom, že Bitcoin se možná hýbe v nějakých čtyřletých cyklech, to je ten známý stock to flow model, že jo, který prostě třeba Dominik Stroukal nemá rád, nebo ono se teďka ukazuje, že ten model je teda mimochodem docela dost děravej, ale to je jedno, bylo to dobrý hopium na to, že díky tady tomu čtyřletému cyklu, kde to víceméně určuje to půlení, nebo od toho půlení obvykle ten cyklus nějak začíná, tak
jsou nějaký čtyřletý cykly a ten cyklus by tím pádem vycházel na někdy na zimu 21, kdyby měl jako vrcholit. Ale pak existují i jiné teorie, jako třeba Benjamin Cohen, to jsem tady zmiňoval, myslím, na posledním streamu, který říká, že ten cyklus se prodlužuje a že je čím dál delší a že to další vyvrcholení bude někdy až v roce 23, myslím, on uvádí, nebo možná ještě později, nebo dokonce v roce 23 má být teprve dosažení 20 tisíc a pak až třeba v roce 25. A pak zase někdo říká, ne, tohle je všechno špatně, to byla jenom taková zkouška, ty bubliny. Teď jsme v nějaké jako hyperbublině ve smyslu nějakého supercyklu a teď půjdeme třeba jako 10 let nahoru, třeba bez nějaké významnější korekce. Jak se na to díváš? Sleduješ tam nějakou cykličnost a co očekáváš ty? Kolik bude, kdy se dočkáme toho vrcholu a kolik bude cena Bitcoinu? Jo, tak to znám úplně přesně. Řeknu 20.1.2021 250 tisíc. 251. Super, 300, tak tam já část odprodám, OK. Tam všichni prodejte, to bude ten jasný. Tohle je jako, že jo, není to úplně jednoduchý téma. Bitcoin má 100% a kryptoměny se evidentně pohybují v cyklickým, mají cyklický charakter, to je vidět na tom grafu, že jo. Protože tam, když se na to člověk podle mě podívá, tak jako mě to z toho přijde jako poměrně evidentní. Nevím, jestli se mnou souhlasíš, ale mně to přijde jako poměrně jasný. Hele, souhlasím, jenže se někdy nechci spálit a nechci ani té komunitě říkat, že je to jako jasná věc, protože nemusí být, jo. Jako, to je právě nemusí, to, nemusí. Že teď jsme na nějaké úrovni 9200 už několik vlastně měsíců, ale vlastně podle všech těch modelů víceméně, třeba podle toho čtyřletého, jsme víceméně tam, kde bychom měli být, jo. Což třeba spousta těch ekonomů úplně nesnáší, když řeknu, protože nic takového samozřejmě jako není. My nevíme, který ten model jako je jako teda ten platnej, ale vlastně by teď měl začít nějaký pomalej náběh a vrcholit by to mělo teda v té zimě 21. Jenže jako každý zase analytik ti kdyby řekne na to, že minulej vývoj ceny neznamená automaticky vývoj ceny budoucí, nebo jak se to říká. Prostě nic nezaručuje to, že jsme v nějakém cyklu a že ho uvidíme vrcholit v roce 21. Jo? Takže ano, já s tebou souhlasím, že tam cykličnost tak kdyby vidím, ale potřeboval bych to potvrdit ještě tím dalším cyklem, abych řekl, ty vole, fakt tam ten cyklus je, jo. Protože jinak tady prostě budeme slibovat lidem něco, co nám samozřejmě jako obouchají o hlavu, že jsme si tady napsali do popisku, že jsme analytici a nakonec samozřejmě, tak jak já rád říkám, všichni víme hovno, jako to je pravda, jo, prostě. Ale zajímá mě, jak se na ty cykly díváš a který z nich podle tebe je třeba ten správnej, jo? Kterýho se mám chytit? Já teda bych se vyjádřil nejdřív k tomuhle s tomu, co jsi říkal, protože se mně to přijde jako extra důležitý. A myslím si, že ten hlavní fundamentální problém v tomhletom ohledu je ne to, co říkáš, ale to, jak to lidi vnímají. Protože strašně moc lidí z nějakého důvodu přemýšlí o tom, jako o daných věcech, které někdo do budoucnosti může vědět. Nemůže, nikdo nemůže nic vědět. Všechno je vždycky o pravděpodobnostech. A na těch trzích, všechno ve vztahu k budoucnosti je vždycky o pravděpodobnostech. A na těch trzích to platí ještě několikásy násobně víc, bych tak jako by si dovolil tipnout. A to je to přesně, že jakoby když někdo řekne, že si myslí, že ten Bitcoin má cyklický, nebo když jsem tady řekl, že si myslím, že Bitcoin má cyklický charakter, tak si to myslím, ale s tím, že samozřejmě vůbec to nemusí být pravda, to znamená, že tomu přikládám určitou pravděpodobnost a každý, kdo mě poslouchá, by si měl udělat svůj vlastní názor vždycky a stejně tak i tebe, že jo, by si měli lidi udělat svůj vlastní názor na to, ale vždycky to je jen o pravděpodobnosti. Nikdo nic neví doopravdy, že jo. Takže prostě, když vidíme dva cykly za sebou, že jo, tak existuje pravděpodobno a je pravděpodobný, že ten trh je nějakým způsobem cyklický teďka, ale není to nikde tesaný vůbec do kamene a nedá se na to spolíhat. Přesně proto je dobrý koukat na ty modely a přesně proto je i dobrý vědět, že nesmíš do těch kryptoměn naházet životní úspory a vzít si na ně hypotéku, protože vůbec nikdo neví, jestli náhodou třeba se nestane něco úplně nepředpokládaného. Trhy mají tuhle tu schopnost dělat tyhle ty věci. Jo? Ještě, jak jsi mluvil o tom, že je to všechno o nějakých pravděpodobnostech a i o nějaké psychice nebo psychologii, tak s tím já souhlasím, protože jako do jisté míry to může být nakonec způsobeno jenom tím sebe se naplňujícím proroctvím. To je podle mě jeden jako z nejsilnějších elementů, kdy prostě
všichni kreslí ten samý graf zlogaritmovaný, který prostě tam má ty vlnky a ta vlnka vychází prostě na, ten, na tu zimu 21. A teď vlastně máš prostor lidí, kteří o tom píšou, dělají videa a všichni to jako šilujou. No a teď chodí po ulici ti další a další lidi říkají, hele, všichni říkají, že to vyletí na zimu 21. No, tak je to víceméně sebe se naplňující proroctví, protože to ti lidi si řeknou, tak já si trošku něco koupím. No a když si všichni trošku něco koupí, tak začneš tu cenu tlačit nahoru. Akorát, že si myslím, že se absolutně nedá trefovat, že to bude v zimě 21. Ono to může být na jaře až v létě, to může vrcholit plus minus prostě 10 měsíců klidně. A nikdo nemůže nikdy trefit ten strop, prostě ho netrefí samozřejmě, jo. Takže a pro mě jsou kryptoměny navíc jako hodně i o tom, že se buduje nějaká budoucnost, ze které já bych prostě nikdy neudělal to, že bych si řekl, OK, teď mám hodně peněz v tom, teď to všechno prodám, to bych nikdy neudělal, protože dlouhodobě spolíhám na to, že tohle je jako skutečně jako budoucnost finančního světa a prodával bych něco, že bych teda realizoval nějaký zisky, ale velkou část bych si vždycky nechával. Takže i kdybych měl pocit, že je to strašně moc přepálený, tak bych nikdy neprodal všechno. Jak to máš? Ty máš to stejně? No jasně, samozřejmě, že já úplně, když se, pak se k tomu asi ještě taky dostaneme, já si myslím, že kryptoměny jsou hlavně prostě fascinující vynález, který je důležitý pro budoucnost lidstva a budoucnost digitálního světa. To si myslím, že je opravdu jedna z a to je přesně ten důvod, proč třeba já k tomu jsem tak optimistický. A já je pravda, že a je samozřejmě opravdu přesně tohle, co říkáš, je důležitý, ale furt zmiňovat, že prostě ty věci jsou nebezpečné, obzvlášť třeba ty altcoiny. A pro mě na druhou stranu je i důležitý těm lidem dost často říkat, že i ten Bitcoin může prostě skončit. Jo? Že když si někdo myslí, že si nakoupí 100% Bitcoinu, že se nikdy nic nestane a může to spořit dětem, to se to prostě není takhle, že jo? Může se s klidem stát, že z Bitcoinu se stane někdy eventuálně dost. A nikdo to nemůže se 100%, zase budoucnost, pravděpodobnost. Je to pravděpodobný? Není to pravděpodobný. Je to možný? Je to možný. Ano, to jsou slova Alessia Rastaniho zřejmě, nebo vlastně, nebo takhle, tento často říká, že ty trhy jsou jenom o pravděpodobnosti, o tom, co je možný a o tom, co je pravděpodobný. No. Takže, jako, přátelé, je možný, aby letos stál Bitcoin 100 000 dolarů? Je to možný. Je to pravděpodobný? Moc ne. Jo. Ale možný to je. Tam teď, konec konců, jenom tak, prosím vás, neříkám, že bude do konce roku stát 100 tisíc, jo, ale na začátku roku 17, někdy ze začátku ten Bitcoin stál ještě nějakých 1500 nebo 2000, i kdyby stál, řekněme, 2000 dolarů, což tak myslím na začátku roku stál, tak na konci roku stál 20 tisíc, to znamená, že z 10 násobil svou hodnotu. My dneska sedíme někde, řekněme, že by to bylo 10, není to 10, bylo to, tak z 10 násobí svou hodnotu a jsme na 100. Ale je podle mě pravděpodobný, že se tam dostaneme? Ne. A ani to podle mě není důležitý. Jo. Ale ještě teda na chviličku zpátky k těm modelům. Který si myslíš, nebo který je pro tebe takovej, ke kterému se třeba nějak upínáš, nebo ten Coven třeba, dává ti to smysl, to prodlužování toho cyklu, nebo spíš se vidíš v tom čtyřletém cyklu pravidelnějším? Já se v tomhle ohledu snažím zase úplně stejný jako s těma kryptoměnama, snažím se nevybírat favority. V žádném případě, protože si myslím, že to ty věci příšerně škodí. Okay. Když si řekneš čtyřletý cykly, upřeš se k ním, blbost, že jo, to jsou emoce, které na tom trhu jakoby nemají co dělat, jo. A jakmile nějak obchoduje s těma finančníma věcma, tak tohle si myslím, že je důležitý prostě úplně odstranit. To, že samozřejmě mě je čtyřletý cyklus sympatičtější, protože je blíž, je jako jiná věc, jasně. Ale jinak si toho samozřejmě vůbec se snažím nevšímat. Co považuji za pravděpodobný, tak pravděpodobnější mě přijdou prodlužující se cykly. V mým světě, v mý hlavě to dává daleko větší logiku a daleko větší smysl, že tím, jak ten prostor roste, jak se z toho malého blockchainového pejska stává prostě blockchainový moloch, tak je jasný, že se ty trhy podle mě budou pohybovat prostě o trošičku pomalejc. Protože třeba i ty cenový výkyvy, čím vyšší je cena, tím těžší je udělat cenový výkyv, že jo. Jo, takže jasně, ale třeba historicky na tom grafu to vlastně moc neplatí, jo. Jako ten přísun těch nových lidí byl skutečně vlastně exponenciální a i když teďka budeš vlastně muset dovízt daleko víc lidí, tak ale
Ale jo, je to samozřejmě otázka, no, jestli... Jo, ale ty, třeba ty procentuální zisky, že jo, první velký bull run 100 000%, druhý 50 000%, třetí 20 000%, jo, takže to je smysl spíš to dává. V tomhle procentuálním světě. Samozřejmě se může stát cokoliv zase. Je to všechno jenom o pravděpodobnostech. Může se stát, že přijde něco, čemu se běžně říká v takový té komunitě investorů nebo spekulantů spíš institucionální FOMO. A to je to, že instituce zjistějí, že vlastně, protože mají nejvíc peněz úplně absolutně zdaleka, že jo, tak zjistějí, že jim začíná ujíždět vlak, což se klidně podle mě v mém světě je tohle naprosto reálná možnost, že se to může stát, protože mně přijde, že spousta lidí, že to bude jako hodně nárazový. Jo. Teď Paul Tudor oznámil, že drží 1% Bitcoinu. Myslím, že dokonce 2%. Nebo 2%. Jo, jeden z nejznámějších investorů prostě na světě. A říkal k tomu, že si hodlá do další krize vsadit na nejrychlejšího koně. A že je podle něho Bitcoin na nejrychlejší kůň. No, jsem zvědavý na to. Ale není to už trošku ti institucionální investoři, instituce, není to už trošku takový kryptoměnový mem? Protože to se taky omílá, já si pamatuju Majka Novogradce přednášku The Herd is Coming, jakože už přicházejí, jo, vlastně, ta horda těch institucí. 3 roky a jako nic moc a hlavně, že jo, já taky reportuju v Coinespressu, Grayscale nakupuje tolik a vykoupí všechno, co se natěží a cena je 3 měsíce na 9 000, jo. Jo, cena je 3 měsíce na 9 000, tak kde jsou, jo, jako, kde jsou ty instituce? Já ti rozumím, já si myslím, že tohle je taková ta jednoznačně to je blockchainový mým, to 100%, z velké části, protože si myslím, že lidi tomu přikládají daleko větší hodnotu, nebo že si představuje většina lidí v té komunitě si pod tím představuje jakoby něco jiného. A ne, že prostě to, že třeba že ty instituce nechtějí a priori nechtějí vyhnat tu cenu nahoru, protože nechtějí nakupovat za draho. Oni prostě budou nakupovat ve vhodných příležitostech. A eventuálně samozřejmě to uvidíme v následujících 2-3 rocích, jestli to byla jako pravda, nebo jestli to bylo jako šílenství, ale četl jsem dostatek jakoby analýz a dostatek rozhovorů a poslouchal dostatek podcastů na to, aby mi bylo jasný, že prostě institucionální svět o tom hodně přemýšlí a rozhodně investuje. Mm-hmm. Jo? Že akorát to dělá chytře. Jo. Takže jo. Nějaký nákupy OTC, které nejsou tolik vidět v době, kdy trh padne, takže se to tolik neprojevuje na ceně. Prostě a bude to spíš mít takovou tu zpětnější, pomalejší efekt, že prostě až třeba někomu dojdou, ono se to samozřejmě bude prodávat za podobnou cenu jako na těch burzách, jo? Ale ve chvíli, kdy už nebudeš mít co prodávat prostě over the counter, tak třeba ty lidi přejdou na ty burzy a tam už to může mít ten efekt okamžitý. Jo? Ale tohle to zase nehraje roli, protože instituce při prvním, když jim nakoupí, já nevím, řekněme, 10 bitcoinů, cena vyletí o 100%, tak samozřejmě jich 8 třeba prodají, že jo? Protože prostě takovýhle zisk pro ně je důležitý, protože nad těma věcma budou přemýšlet strategicky a z jiného pohledu. Jo, že třeba prostě pro ně to bude už dostatečně velká síla, aby to prodali, že jo. Nebo ne, já nevím, že jo, nejsem si hlavní investor, ale... Často i, že jo, i půly mají svého analytika, který prostě říká, hele, teď to podržíme, teď část prodáme, protože jsou to smart money, chovají se prostě jinak než ten retail, no, já souhlasím. A jen tak mimochodem, když mluvíš o smart money, tak jsem poslouchal teďka prostě spoustu rozhovorů s těma jakoby smart money a oni nejsou zas tak smart. Ono to totiž je něco jiného. Ono to totiž je to, že oni mají ty věci, které obvykle těm normálním lidem, který jsme tady my, že jo, který si takhle se mezi sebou bavíme v těch komunitách, někdo to má, někdo to nemá. Oni mají strategii, mají prostě jednoznačný plány, vstupní, výstupní, robota mají kapitál, možná. A mají prostě lidi, kteří jsou profesionálové, kteří tenhle ten chod zajišťujou a kteří v tom jsou emocionálně nezatížený. To je ta síla té profesionalizace v tomhle ohledu. Já jsem říkal právě, že třeba ještě, že mají třeba ještě třeba i nákupní algoritmus, přes který prostě nejede vlak, jo? Prostě a jasně, ještě ke všemu to můžou mít všechno převedený do téhle stabilizační podoby v podobě těch programů, že jo? Ale
teď nedávno jsem koukal prostě na pár rozhovorů, kde bylo jasně vidět, zase s významnýma, nevím, jestli sleduješ Real Vision Finance, tam se dělají nádherné věci. Něco. Jo, tam chodí spousta, si myslím, fakt úžasně zajímavých lidí, vřele to doporučuju každému, kdo umí dobře anglicky, tak tam jsou lidi, kteří prostě vědí, o čem mluví. To je projekt Raula Paula, že? Jo, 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 přesně. Měl tam lidi, měl tam prostě zase velký investory a finančníky, který prostě se bavili o tom, proč jo, jednak teda tam klasicky padnul Bitcoin, jakože ho zničejí vlády, protože mají prostě zbraně, že jo. To si myslím, že je prostě třeba velká iluze, protože prostě demokratický státy tohle jen tak snadno prostě prosadit nemůžou. Může se to stát, ale prostě není to úplně ultra jako jednoduchý v demokratickém státě zakázat něco, co vlastně jakoby nikomu neškodí, že jo. Není to dětský porno, není to prostě drogy. Já jsem nad tím dneska přemýšlel a ono totiž, kdyby pro státy zakazovat to budou státy, které budou vyloženě nedemokratický, ale ty by třeba dneska už zakázali i dolar. Jo? Prostě hroutí se měnový systém v nějaké, já nevím, tak se, teď se to stalo, ve Venezuele, v Libanonu, že jo? A co udělá ten Libanon? Prostě řekne, nebudete nic dělat na internetu, všechno povypíná, ale on nepovypíná Bitcoin, on povypíná primárně americký dolar a všechno. Jo? Tak tam je prostě potom v háji samozřejmě úplně všechno a ten Bitcoin samozřejmě nakupuje naprostý minimum lidí, který prostě ví, co to je, jak si to může koupit, jo. Takže já v tom taky nevidím takový problém. Prostě nebo, já si prostě nedokážu moc představit ten scénář, kdy prostě někdo tady, který ani neví, kdo to, co to je, že by třeba přišel teďka jako, já nevím, Babiš, a nechci se nikoho dotknout, to nemá být politický, ale že by Babiš řekl, nesmí se kupovat Bitcoin. To je absolutně nezajímavý téma pro ně. Jako to vůbec není na stole. Na stole je prostě, jestli bude na důchody. Jo, to je podle přesně. Když se to týká pro Boha 10 000 lidí z České republiky, že jo, maximálně možná. No 100 000 už bych byl takový hodně vysoký odhad. Aspoň ne v této fázi, jo. A v okamžiku, kdy to začnou řešit a jim začne docházet, co to je, až třeba to za takových 50 let už s tím nic neudělají. Protože už to bude tak velký, že prostě jenom udělají not OK. To si myslím já, jo, že... Jo, což je třeba tak mimochodem paralela s Bitfinexem a Tetherem. Tether se nedá, všichni se obávají vnitřního zhroucení Tetheru kvůli neauditovatelnosti těch prostředků, která je jako diskutabilní. A SEC nemůže, že jo, americký regulátor, ani jasně řekli, že nikdy USDT zničit nechtějí, že ty investoři v tom mají peníze a to, že se Tether zachoval jakoby třeba nemorálně ve smyslu, že nereportoval správné částky, tak to neznamená, že SEC ho zařízne, protože ví, že by ty lidi přišli o ty investované peníze třeba nějakým způsobem, že by to mohlo být významně nebezpečný. Jo. Takže ani tohle, co i tyhle finanční instituce rozumějí tomu, že do těchto věcí nechceš řezat radikálně, že k ním musíš přistupovat nějak jakoby smysluplně. Jo? A zase jsem další věc, ke který se můžeme vrátit v tomhle ohledu, tak je prostě, že jo, takovej ten klasický a jeden z dalších kryptoměnových mýmů, tak to je ta rozhovor s držitelem Nobelovy ceny za ekonomii Friedmanem, že jo, který tam říká, prostě vznikne internet, přijdou internetové peníze. A nebudou se dát zastavit, protože budou mít prostě globální tenhle ten charakter, a to je prostě blockchain. To je Bitcoin, že jo? Souhlasím. Jako samozřejmě, že Američani by z toho dělali, řekněme, takhle, oni by to začali zakazovat, nebo by s tím měli problém v okamžiku, kdy se z Ameriky stane něco ve smyslu Severní Koreji. Jo? Pak jasně, ale to se zřejmě hned tak nestane. Já, když Trump se o to hrozně snaží a nedaří se mu. Jo, jasně, já si myslím, že to je úplně jako marný a to, kdyby se něco takového mělo stát, tak si myslím, že by ten přerod takového demokratického státu, že by to trvalo 50, možná 80 let, aby z toho byla nějaká diktatura, ale to si myslím, že prostě v těch demokratických zemích ho to prostě jako strach nemám. Hele, trošku přetahujem, ono už je skoro 9:30, ale já jsem určitě neprobral všechny ty témata, co bych chtěl, takže jestli ti to, Adame, nevadí, tak já bych ještě pokračoval. Já jsem úplně v pohodě, jenom nevadí ti, když si u toho zakouřím. Klidně si zakouřím. Nevyhodí nás YouTube pak potom to. Nemyslím si, že s tímhle tím to prostě, vzhledem tomu, že nesedíš ani tady v té místnosti, tak je to úplně jedno. Hele, klidně si zapal. My jsme, bavíme se o tom vlastně,
o vstupu těch institucí, není vlastně jako kdyby problém, že se ten narrativ toho Bitcoinu za těch 11 let změnil z nějakých cypherpunkových peněz nezávislých na nějaký vlastně investiční instrument, protože někdo tohle to vnímá jako problém. Jak to vnímáš ty? Je to problém? Já si myslím, že tohle je takový ten standardní problém mezi malejma a velkýma komunitama. Když je ta malá komunita, tak to vyloženě, že jo, ty malé komunity vypadají jinak, chovají se jinak a tohle to bude to, co tvořilo takový ten základní, že jo, stavební kámen, ze kterého se pak rozvíjela tahle ta květina. Myslím si, že to je přirozený vývoj takovýhle věci. Jo, že prostě se dřív nebo později tohle z toho muselo stát, když to přejde do mainstreamu. To znamená, že tenhle ten přechod jakoby nevnímám jako žádný problém, ale vnímám to jako kvalitativní změnu toho prostoru. Se prostě ty věci jako hodně významně změní. Jo. A jedna z těch věcí je jako profesionalizace, druhá z těch věcí je ale zase právě, já nevím, rozmnožení se skemů, že jo. Přijde ti stádo, tak najednou prostě se na ně ty lidi, se na ně nahrnou z kameři. Jo, prostě, že to je kvalitativní změna toho prostoru, se kterou se víceméně moc nedá nic dělat. Já to taky nevnímám mimochodem jako problém, že Satoshi taky sám psal někde na diskuzních fórech, že to, co třeba přitáhne další lidi k Bitcoinu, bude jeho rostoucí cena. Jo? A tohle to je jenom jak kdyby ani on sám neměl nic proti tady tomu marketingu, v podstatě, že to je nejlepší marketing, je to tak, a to jako, to se ti cypherpunkeři můžou stavět na hlavu, že jsou to nezávislí peníze, což je jako pravda, ale dostaneš se k tomu jako prostě 95% lidí, nebo 99% lidí, že tomu roste cena, jo, a že když tomu roste cena, tak se o to začnou zajímat instituce, začnou na to vznikat ETFka, jiné věci a zapojili jsme to prostě do toho celkového finančního světa, jo. Souhlasíš? Jo, s tímhle tím si myslím, že tak jako když měl být Bitcoin peníze pro lidi, no tak jako prostě no, musí lidi používat. No. Navíc já si myslím, že vlastně je to splnění i toho Satoshiho snu, že to neměly být peníze pro cypherpunkery, to měly být nakonec peníze jako pro všechny, že jo, prostě, takže já jsem taky vlastně rád. Mimochodem, když jsme u toho ETFka, to je taky takovej mem, že kryptoměnovej už jako. Kdy bude ETF-ko, Adame? Nemáš nějaký insider? 21, 24, já nevím, že jo. Bude to, já nevím, já si nejsem jistý, proč to jakoby, že jo, sek to v Americe jakoby nechce schválit, oni existují nějaký ETP, se to říká, ale jak jsem tak pochopil, tak to není ta stejná věc, že se to... To mají Němci, myslím, ne? Má to německá burza. A jako... Nevím, no, to je přesně o tom, že jo, Amerika k tomu není moc přívětivá k Bitcoinu. Jo, a jedna z těch věcí je, že nechtějí schválit tenhle ten ETF, což je Exchange Traded Fund, což v podstatě znamená, že jakoby obchoduješ přímo Bitcoin, že jo? Tam se někdo na to ptal v komentářích. Jo, vidím to, ano. Myslím si, že právě se možná bojí tohle z toho, že ze schválení toho ETF právě to přežené z té outsider zóny do té totálně mainstream zóny hrozně rychle, že jo? A ono to může být opravdu prostě pravda. Jako je, ze strany toho národního státu je do jisté míry i zodpovědný vůbec zjistit vlastně, co přesně ta technologie obnáší, jaký má rizika, jaký má potenciály a co se může stát, protože se, že jo, při schválení ETFka by se mohlo teoreticky stát to, že opravdu se ta cena začne extrémně rychle hrát nahoru a vytvoří to brutální bublinu, na který strašně moc lidí přijde o peníze, protože, a ne ty profesionální investoři, že jo, ale můžou na tom přijít o peníze právě strašně moc normálních lidí, kteří budou naskakovat na takovouhle jakoby šílenost, že jo. A jo, takže ze strany toho národního státu to neschválení toho ETF dává do jisté míry prostě aspoň v mých očích prostě smysl,
ale zároveň si myslím, že to je jako nezastavitelný, no. No, tam se, že jo, tam se musí schválit takové věci, že oni musí vědět, jestli ten trh někdo nemanipuluje a jestli jsou tam ti retailoví investoři vlastně v bezpečí. Nevím, jak úplně chceš zaručit, že ten trh nikdo nemanipuluje, protože se manipuluje i se zlatem, ale já si taky myslím, že to je otázka času. Akorát bych se prostě přestal nějak upínat k tomu, jako kdy už to bude, je to ve výsledku asi jedno, kdy to bude, a dřív nebo později si myslím, že to bude, no. Já si taky Obecně. myslím, že na tom vůbec nezáleží, kdy to bude, protože jednak se ukazuje, že ty instituce, které chtějí, tak to, jak byl ten klasický příklad, co jsme před chvilkou zmiňovali, ten Tudor, tak si ten způsob, jako jak to nakoupit, najde a má vlastně tím i způsob, jak to nabízet svým dalším klientům, že jo? Jo. Jo. A ty jsi tady mluvil o tom, že ten výhled té budoucnosti s kryptoměnama je budování jakéhosi nového internetu třeba 3.0, protože když se mluvilo o sociálních sítích, tak to byl internet 2.0, tak to. Já už nevím, jestli je to 3.0 nebo 4.0, ale řekněme nějaký nový internet. 3.0. Dobře, dobře. Jak si to představuješ, nebo co to bude internet 3.0? Je to nějaký internet důvěry? Je to spíš internet hodnoty. Jakože vlastně, když si člověk vezme tak jak tam je integrovaný nynější finanční systém, tak to je vlastně jakoby trošičku krok stranou, protože ho všichni musí, jakoby ty kanály bank jsou prostě, pracují na trochu jiným principu, že jo, a prostě nemůžou být ani zdaleka tak decentralizovaný jako klasický internet, kde by si mohl s těma věcma pohybovat víceméně volně, dělat si, co chceš, že jo. Takže v tomhle tom si myslím, že ta kvalitativní změna bude právě tenhle ten přenos té hodnoty, který ale může dosahovat úplně jakoby nereál dneska nepředstavitelných jakoby rozměrů, že jo? Což právě by třeba eventuálně mohlo zaručit Ethereum a ty DEXy a takovéhle věci, kdy všechno, popíšu to na příkladě, že jo? Říkal to tady Jaromír Tesař s tou kytarou, která dostane jakoby svůj token. A mně to nepřijde jako šílený případ, jo? Samozřejmě to tam má spoustu much mezi tím, který tam můžou hrát roli, jestli to bude dobrý, nebude dobrý, ale budeš moc mít prostě, já nevím, řekněme, když si opravdu tokenizuješ tu kytaru, tak najednou, když budeš vlastnit token té kytary, tak ji teoreticky můžeš jakoby rozměnit pomocí toho DEXu vlastně za cokoliv jiného, aniž by si toho někdo všímal na tom internetu. A token kytary je na tohle dobrý příklad, to úplně nepůjde, že jo? Ale budeš mít, já nevím, budeš mít Ethereum, chceš zaplatit obchodníkovi přes Messenger a v podstatě, pokud by do Messengeru byla integrovaný Kybernetwork, Bancor nebo ZeroX protokol, tak ty mu pošleš Ethereum a jemu na druhé straně vyskočí dolary. Jo? A to by byl pak jakoby vlastně v obchod všeho za cokoliv, což je z ekonomické teorie vlastně jakoby výhodný, že jo. Protože čím víc toho v obchodu se dá dělat, čím víc je snaží, tím víc ty lidi mezi sebou obchodují a z toho pak eventuálně profituje celá společnost, že Jo, jo. ekonomický růst. Jo, přesně tak, což je jakoby ta dobrá věc na tomhle tom, jedna z těch skvělých, který mně přijdou fakt fajnový. Já jsem někdy slyšel i definici toho, že vlastně společnost se zefektivňuje a roste na základě i toho, kolik věcí dělá automaticky tak, že o nich nepřemýšlí. Jo? Že to, co jsi schopen jak kdyby schovat někam a někde tam nějaký automatický proces, což je typicky nějaká automatizace, robotizace a tyhle ty věci, tak to vlastně zefektivňuje jak kdyby celé lidstvo, a takhle si dokážu představit, že ty kryptoměny na tom internetu 3.0 budou vlastně fungovat, že se spoustu těch věcí jako bude dít pod kapotou a zefektivní to celé fungování společnosti. Jo, no, a to by mělo být právě, to si myslím, že by mohla se považovat za tu jakoby paradigmatickou změnu, která by přesně znamenala tohle z tu změnu tohohle z toho popisu toho webu, v jaký fázi funguje, že jo. Tam pak samozřejmě jsou ještě jako další věci, a to je bylo to hodně diskutovaný téma, teď to jako utichlo, a to jsou prostě datové peněženky. Jo, že prostě vlastně business model věcí, jako je Facebook,
co je prostě to, že oni na tebe vlastně sbírají data, ty jedna, která prodávají dalším stranám a druhá díky tomu optimalizují ty reklamy, že jo. Takže ty data mají obrovskou hodnotu, to se tenkrát, že jo, 2017 se to říkalo pořád, data jsou nová ropa, teď se to tolik neříká, ale je to pravda, že jo. No, souhlasím, no. Jo, data jsou z velké míry prostě nová ropa. A jedna z těch potenciálních významných změn v tom prostoru by mohla být to, že vlastně uživatel získá jakoby kompletní kontrolu nad svýma datama, který by jakoby se třeba ukládali někde u tebe. Jo, v rámci by to bylo tak, že máš prostě v prohlížeči integrovanou, muselo by to být už něco trošičku jiného než klasický prohlížeč, ale že by tam byla právě integrovaná takováhle věc, která ty data o tobě ukládá u tebe. A ty, pokud je chceš někomu prodat, tak prostě si od tebe ten web bude muset zažádat o ten nákup těch dát. Jo. Ty mu řekneš, hele, Facebook, ne, prostě jste banda strašlivých kardinálních zmetků a já vám nic prodávat nechci a chci si zachovat své soukromí, anebo řekneš, jo, a plaťte mě prostě $3 měsíčně. Jo, to se vlastně bavíme o tom řešení té takzvané digitální identity. Digitální identita. A na tom vlastně dneska pracuje, že jo, jsem slyšel, že na tom vlastně dělá i Microsoft, který to staví na bitcoinovým blockchainu, takže... Jo. No jasně, spousta lidí na tom dělá a nevím teda, v jaký fázi tohle stojí vývoje, to vůbec bych si netroufnul teďka říct. A je to jedna z těchto věcí, digitální identita, s ním se pojí druhá věc, která je extrémně důležitá, může to být taky zase kvalitativní změna internetu, a to je systém přenositelných reputací. Mm-hmm. Což prostě hrozně chybí. Jo, protože prostě vlastně ty nemáš na internetu vůbec šanci pořádně vyhodnotit. Jasně, existuje něco jako Heureka, že jo? Existuje něco jako upvoty na Redditu. Mm-hmm. Existují lajky na Facebooku, že jo? Ale to jsou takový, třeba Reddit to dotáhnu dobře, že jo? Takže tam máš tyhle ty systémy reputací a můžeš, když budeš se někde bavit, tak ti to ukáže, jakou ten člověk má reputaci v daném konkrétním subredditu. Mm-hmm. To je super důležitý, protože najednou ti to dává jistou, snižuje to potřebu důvěry a můžeš tomu člověkovi, víš, že mu můžeš o trošičku víc věřit než člověkovi, který má zápornou karmu, ale není to přenositelný. A potřebuješ na to blockchain? Potřebuješ na to digitální identitu a digitální identitu dobře můžou řešit jako kryptoměnové peněženky. Potřebuješ, nepotřebuješ, no já si myslím, že potřebuješ, protože potřebuješ mít, jakoby musí to být postavený někde na nějaký nezávislý bázi. Protože jako co, když to budeš mít na jakýkoliv centrálně existující autoritě, tak prostě tomu není úplně jednoduchý věřit, že jo. To je zase ten klasický problém s tou důvěrou. Pokud bys měl, pokud ti, že jo, systém digitálních identit bude provozovat Google, tak záleží prostě na kolik věříš Google, že jo. Pokud to bude nezávisle nastavený systém, který bude udržovat v chodu široká skupina minerů z celého světa, nebo stakerů, nebo validátorů, nebo jakkoliv by se to nazvalo, tak ta potřeba důvěry, aspoň tak, jak se na to koukám já, klesá. Je pravda, že já jsem tohleto řešil, jsme se bavili, myslím, s Pavlem přece chtělem o tom, že jsem mu říkal, hele, třeba ten prodej těch herních asetů všelijaký. Já jsem říkal, je na to vůbec potřeba blockchain? A on říká, hele, vlastně jako třeba úplně ne, ale je to svým způsobem vlastně jako nejjednodušší řešení toho problému, protože pak se ti jednotliví vývojáři herní nemusí domlouvat na nějaké jednotné databázi, prostě se to udělá blockchainem, kterýmu teda všichni vlastně důvěřují, respektive on je jako trustless, že? A jestli to teda jsem správně pochopil, tak jako mě to vysvětloval s těma herníma asetama, to jsou takový ty věci jako engine coin, no, a tak, ale do toho dneska nechci zabíhat, to bychom se už nikam nedostali. My jsme tady naťukli ty státy, jak se k tomu budou stavět ty státy, jestli nám to zruší, já si myslím mimochodem, že nezruší, ale pro spoustu lidí je Bitcoin, pro takový ty, řekněme, hardcore cypherpunkery nebo anarchokapitalisty nebo anarchisty obecně, je Bitcoin nástrojem, jak vzít nějakou moc státům, což já si teda myslím jako taky, že k tomu zřejmě dojde a nemusí to mít nutně špatně, ale jako je vůbec Bitcoin a kryptoměny
je to kompatibilní se státem? Můžou tady dál existovat národní státy s kryptoměnama? Rozhodně. 100% mohly existovat národní státy se zlatem, že jo? Kryptoměny na to taky neměli monopol, že jo? Měli monopol na nějaký tištění těch mincí, že jo? Ale víceméně můžou, že jo? Jenom v podstatě jakoby ty státy přejdou z absolutní nadvládou nad tím na poměrně významně zúžený manévrovací prostor, což je přesně to, co říkal ten Friedman. A to je to, že najednou ty státy, on to rozdělil na dvě věci, jednak, že ty státy nebudou umět vybírat teda tolik peněz, což je jako jedna věc, protože prostě se tomu nedokážou tak rychle přizpůsobit. A druhá je, že prostě nebudou mít kontrolu nad tímhle s tím, to znamená, že to nebudou moc řešit tak strašně tou, že nemůžou kompletně ovládat tu monetární politiku, že jo. Což je dvousečná zbraň. Protože jak je třeba teďka vidět v téhle krizi, tak ty státy mají poměrně široký manévrovací prostor a tudíž můžou řešit třeba nějaký záchranný opatření. Otázka je samozřejmě, k jakým výsledkům to povede. To je ten klasický rozpor, že jo, mezi keynesiánskou a rakouskou ekonomickou školou. Jo? V případě, že tenhle ty záchranný balíčky teďka budou mít dobrý efekt, ty podniky nezačnou krachovat, projde se třeba nějakou mírnou krizí a bude se pokračovat dál, v pohodě. Třeba nemusí přijít pak jakoby nějaká brutální krize, ale taky je tato, přesně tato druhá varianta, že tím jenom jakoby posunou tu krizi, která by eventuálně přišla, tím jak ji odsouvají a odsouvají a odsouvají, tak nabývá, že jo, je to jako papiňák, že jo. Prostě to děláme pořád. No. Já to děláme pořád a já potom mám z toho prostě strach, že se stane nějaký velkolepý průser, ale na druhou stranu mi tady sem tam se zjeví jak kdyby dotaz od lidí, na který já nejsem já úplně schopen odpovědět, protože nejsem ekonom. Hele, ale jako co bys teď jak kdyby dělal, když je jako průser, tak je to vlastně strašně snadné řešení a kdybychom měli Bitcoin a měli bychom nějaký zlatý standard, tak to vlastně udělat nejde. Jenže, jak jsem se o tom bavil třeba s Pepou Tětkem, tak on ti to vysvětlí tak, že jasně, protože teď už je to vlastně celý, ten systém je celý blbě nastavený, tak ono žádný moc jiný řešení vlastně není, ale kdyby to jelo na Bitcoinovým standardu nebo nějakým zlatým, tak ty dipy nemáš takový velký, ty propady nebudou tak brutální v té ekonomice, jo, protože to k tomu by tam vůbec ani jak kdyby nedošlo, že by se ty trhy takhle zhroutily, protože se tam nenafoukla bublina na všem možným, protože dneska je bublina prostě od nemovitostí až po Teslu, takže... Tesla je solidní, jo, no. Víš, jakože já na to jako neekonom vlastně nemám pro svoje diváky jednoduchou odpověď a vlastně ani ti ekonomové, protože jsou to nějaký modely a tak dále, ale ono je to prostě celý nastavený špatně, akorát, že prostě nemůžeme ten problém dlouhodobě řešit tím, že se prostě natisknou další peníze. Jako můžeš to tak vyřešit, ale dojisté, přesně jak říkáš s tím papiňákem, jednou to praskne a navíc teda všem jako ředíš úspory, že jo, to je největší pruser, že všechny zokradl vlastně. Aniž... Jo, jenomže tohle to taky není, že jo, úplně takovýhle jednoduchý dualismus, protože existuje normálně varianta toho, že produktivita toho světa díky těm technologiím roste prostě enormně. Ano, ano. Jo, a že ta produktivita normálně tyhle ty věci utáhne. I tohle to nesmyslný rozhazování těch států, protože prostě ty technologie opravdu tu produktivitu ženou naprosto, si myslím, brutálně dopředu. Vidíme to všude kolem sebe, že jo? Ale jak? Zase třeba v Japonsku máš fakt jako ty mrtvolné firmy, které to jsou zombie firmy, ze třetiny je vlastní Bank of Japan, centrální banka japonská, jo? A HDP jim víceméně zůstává jako stejný, takže oni mají něco jako takovou nekonečnou... Japonsko je zrovna ten úplně nejhorší případ, že jo? No jo, jenže k tomu jako... postupně jak kdyby směrujou jak Spojené státy, tak Evropa, takže jako... Jo, my máme super technologický vývoj, akorát, že si ho podkopáváme prostě touhletou věcí, takže se dožijem, to říká konec konců i Dominik Stroukal, no, to nemusí být tak hrozný, jo, ona bude prostě nějaká taková stagflace, no tak prostě tak nějak jako bude a nikdo nikdy nepozná, že by mohlo být vlastně i líp, jo, což jako, ale já si myslím, že ty kryptoměny to nakonec jako roznesou na kopitech, protože pár lidí to prostě začne srat, začnou ten Bitcoin kupovat, a ono se to je, ono to bude vlastně sebe se naplňující proroctví, si myslím. To, jo, no. Jo, tam v tomhle ohledu vlastně jo, že jo, to 100% si myslím, že máš pravdu, že jo, všichni vidí, že dluhy rostou enormně, nedává to prostě, že jo, žádnej logický smysl, nedává prostě, není to
jako pro ten rozum ani nějak jakoby pochopitelný, jo, když teďka ředitel Fedu prostě řekne, že můžou natisknout nekonečnou peněz. To není, není pravda prostě, můžou. No, jako, ale k čemu? Protože prostě přeci tím tu měnu vždycky znehodnotí, když jí bude nekonečnou a každý jí může mít kolik chce, že jo? Jo, takže prostě... tam si myslím, že tohle z toho a je vidět, že ani ty ekonomové na to nemají absolutně jednotný náhled, protože prostě se strašlivě liší v těchto těch interpretacích a kryptoměnová komunita samozřejmě tíhne k tomu, že to je nebezpečí. V ostatní třeba majoritní společnosti zase řekne, hele, je lepší, že to aspoň někdo řídí. Jo, než by to šlo, že jo, prostě úplně jako moloch, který se nedá absolutně uřídit, což ale je fakticky, teoreticky taky trochu nebezpečný, že jo. Jo, že prostě sice se tady hodně argumentuje volnou rukou trhu a takovejhlema věcma, ale nacházíme se, celý svět je prostě historie bezprecedentních událostí. No, souhlasím, no. Jako mě se taky někdo ptá, a jak to bude vypadat s Bitcoinem? A já vždycky říkám, hele, nevím, to, ono se to nakonec stejně musí vyzkoušet. Jako, budou tam problémy, no jako asi jo, ale nikdy ty problémy nepoznáš a až zpětně prostě můžeš hodnotit s tím jako OK, tak prostě zaseknout na 21 milionech celoglobální měnu třeba nakonec nebude dobrý nápad, ono se to jako nemusí ukázat, ale přijde mi to teda mimochodem jako daleko lepší, protože svět fungoval jako na zlatým standardu dlouho v celku bez problému, no a lidem se jako neředili úspory. Ale souhlasím, Taky není, že jo, to taky vůbec není pravda, svět sice měl zlatý standard, jako co, vypukly světové války, že jo. To vůbec neznamená, přeci společnost se nacházela v naprosto příšerných stavech, jako jo, kdy prostě zlatý standard vůbec nic takovýhleho nezaručuje. To já neříkám, že to musí jako kdyby vyřešit všechno samozřejmě, jo, a jenom prostě přijde mi to jako spravedlivější systém, tak jako nemůžeš to furt dofukovat a v okamžiku, kdy ty státy to teďka dělají od toho roku 71, tak prostě vidíš, že to všichni překotili, jo, jakože prostě... Tam si myslím, že tohle má prostě jinou interpretaci, že tam je na hovno. Opravdu je hrozně špatný to, že ten systém je nastavený prostě tak, že se dá hrozně lehko ovlivňovat. To znamená, že prostě to jsou pár lidma navíc, že v tom bohatství. Elity bohatnou hrozně rychle, zatímco střední třída zůstává v podstatě na místě a chudí taky nějak víceméně zůstávají na místě, občas chudnou. Jako jo. A to je debilní, protože prostě tohle je přesně to, co si myslím, že třeba může způsobit jako velký sociální nepokoje do občanské války, že jo, prostě. Jo, třeba ve Spojených státech to máš, mám pocit, někdy skoro na spadnutí, jo, prostě geta, kde jsou prostě lidi jo. Úplně jako v prdeli a do toho máš prostě lidi na Manhattanu, kde prostě byty stojí, jako, a já to nezávidím, já nechci být Robin Hood, jako jo, vůbec ne, jenom prostě, já to přeju těm bohatým a strašně, kdyby věřím kapitalismu, ale prostě, když se ti udělají takovýhle nůžky, tak je to v prdeli, protože se ti lidi mezi sebou nedomluví a jsou z toho rajoty, jo, takže... Jo, a tohle právě nikdo jakoby si myslím ani doopravdy jako nechce a je to tenhle ten greed toho kapitalistického systému, který bohužel k tomu jako zatím směřuje a to v tomhletom ohledu právě proto třeba to je jeden z důvod, proč já zbožňuju kryptoměny. Protože ten systém je od začátku, i ty decentralizované finance, jen tak mimochodem, ten systém dává všem stejné podmínky, všem stejné volby, všem stejné možnosti. Jo, samozřejmě, ten, kdo má teď víc peněz, si nakoupí víc bitcoinu a eventuálně samozřejmě tato nerovnost jako bude pokračovat, ale aspoň je ten systém nastavovaný transparentně a neposkytuje nikomu a priori výhody, což si myslím je ta nejsilnější zbraň. Dvě zbraně kryptoměn, proč já vlastně jsem do toho celého prostoru vstoupil a proč mě to přišlo tak úžasně zajímavý. To je přesně tenhle ten systém, který je férovej vůči všem, protože ke všem víceméně přistupuje stejně. Protože prostě nehraje roli, že jo, nedostaneš lepší zachám, můžeš zaplatit víc jako za poplatky, ale v ideálním případě prostě si ty transakce budou moc dovolit jako všichni, že jo, jinak ta síť nebude fungovat. Ale jinak prostě jsou si tam všichni rovní. Stejně tak jako u MakerDAO, když si chceš prostě půjčit, tak prostě musíš loknout nějaký počet těch financí, že jo. A pokud na to není nějaký nekalý útok, tak prostě zase všichni tam mají ty stejné možnosti a stejné pravidla, což je podle mě hrozně silný a hrozně jako důležitý pro budoucnost tohohle z toho světa. A druhá věc je stabilita těch systémů, to je klasická sociologická teorie, že vlastně
máš to třeba demokracie vůči diktatúrám. Tam, když diktatura stojí na jednom centrálním bodu, tak ten systém je brutálně nestabilní, protože vlastně se nedá absolutně předpovídat, co se tam bude dít. Rozhoduje o tom jeden člověk a stačí, aby prostě Putinovi přeletěl před hlavou komár, ono mu rupne na chvilku v bedně a kdo ví, co se s tou zemí stane, protože má prostě příšerně moc moci. Čím větší koncentrace té moci na jednom místě, tím méně stabilnější ten systém. A tohle to nádherně právě přesně řeší kryptoměny, protože díky té decentralizaci a díky těmhle těm principům neutrality, absence cenzury, globality, jsou ty systémy z tohohle z toho systémového hlediska prostě ohromně stabilní. Mm-hmm. A to je, to si myslím, že je důležitý. A samozřejmě tam ještě nejsme, protože k tomu potřebujeme ten scaling, že jo? Jo, jo, hele, tak jo, to jsem zvědavej teda, kdy se tam dostaneme každopádně. Hele, pomaličku se dostáváme už do finále toho rozhovoru, přátelé, takže ještě nikam neunikejte, protože nyní odhalíme Adamovo portfolio. Nemě, Adame, zajímá, my se tak obecně bavili 10% Bitcoinu, nějaký Ethery. Mohl bys tak zhruba říct, co v tom portfoliu vlastně teda držíš a jenom tak jako to projet? My jsme to jako naťukli. Já mám to portfolio rozdělený na oblasti a zároveň na začátku zmíním, že nikomu bych jako nedoporučoval svoje portfolio, protože to je přesně, já jsem si to portfolio od začátku budoval tak, že se mu věnuju prostě každý den. Jo. Čili pro někoho jiného bys stavěl jiný portfolio? Řekl. Úplně jiný. Svoje to takový, jaký mám, já opravdu nikomu nedoporučuju, protože to je prostě, je to prostě založený na tom, že jak s tím trávím, že jo, každý den, celý den, tak v případě toho, že by se něco dělo, že bych viděl, že někde nastala nějaká katastrofální chyba, tak to můžu kdykoliv optimalizovat, což spoustě lidem dělá ohromný problémy. Jo. A strašně moc lidí třeba má ty emocionální attachmenty k těmhle těm věcem, což už jsem prostě v sobě zabil. Jo. Takže moje portfolio, první část, to je ta stabilní část, to je právě, to bude třeba tvořit ten Bitcoin, ta část toho Ethera, kterou si držím na hodling, tam je dál prostě Cardano, Cosmos, já si musím otevřít k tomu ten, abych to neříkal úplně, jo, Cardano, Cosmos, část Tezosu, Kusioty, právě ten Maker, a to je ta stabilní část, kterou si držím na ten hodlink, na tu spekulaci, se kterou prostě jakoby nehejbu. Mm-hmm. Jo? To jsou ty věci, na které se snažím z 99% nešahat. To jsou ty projekty, které si myslím, že mají velkou šanci na úspěch a který v případě, že i kdybych všechny ty ostatní věci pokazil, tak tohle to mě prostě zůstane a snad to bude v pohodě. A jsou to tyhle ty prostě větší projekty, které považuji za hodnotný. Jo. Takže to je ta první část a pak je vlastně druhá část, která je hodně založená právě na tom, že v mých očích, co bude velmi silná spekulace a myslím si, že by si nikdo neměl nic nalhávat, že všichni v tom prostoru jsme spekulanti, tak je právě postavená na Binance a na modelu IEOs. Mm-hmm. A tam vlastně to, já z toho docela profituju, takže se to zatím jako docela daří a vlastně díky tomu, že člověk drží určitý počet Binance coinů, se může účastnit těch IEOs. Tam, protože je o to enormní zájem, tak vlastně je jen procentuální šance, že vyhraješ určitý tiket, který ti umožní účastnit se toho IEO, protože tam je většinou to obvykle bývá kolem prostě 5-10% na jeden tiket. A díky tomuhle tomu se mě právě daří sledovat třeba i tyhle ty nově vznikající projekty, který si myslím, jo, furt to je prostě nikdo dneska ještě pořád neví, který ty věci v tom prostoru jako vyhrajou, jo. Takže tohle je ta druhá část toho portfolia, kterou vlastně jakoby tvoří vyloženě Binance Coin a pak ještě občas podle toho, jak se vyvíjejí ostatní IEO platformy,
tak tam jsou, že jo, další možnosti, kam to rozdělovat, ale v tuhle chvíli já si držím hlavně prostě Binance Coin, protože si myslím, že to bude jasný vítěz tohohle z toho IEO prostoru a nechci si nechat tenhle ten vlak jako by ujet, protože si myslím, že to požene tu cenu jako hodně vysoko. Že celý to ICO se podle mě přesune do tohohle z toho. A třetí Binance Coin nemám. Ten se, to je takový, taková ta věc, co mi prostě utekla a už se mi to nechce honit. No, ale to, jinak ale souhlasím. No, jako, že to je podobné, jak sázet na Ethereum a DeFi, tak když sázíš na IEOs, tak si vlastně můžeš koupit Binance Coin. No. Jo. A zase, prostě, když tady říkám, že mám Binance Coin, tak to vůbec neznamená, že mám rád Binance. Vůbec to neznamená, že si o nich myslím, že jsou kdo ví jak perfektní. Znamená to to, že si myslím, že mě z toho prostě poplyne zisk. Jo. A je to, furt to je centralizovaná platforma, ještě ke všemu to jsou, nejsou to úplný sráči, ale jsou to docela sráči, jo. Takže prostě je důležitý, když s tím člověk pracuje, mít na paměti tyhle ty věci, jo. Jejich spolupráce s Justinem Sunem prostě je naprosto, naprosto hrozná, jo. Navíc hlavní burzy Binance, OKX a Huobi spolu evidentně mají nějaký spolupráce. Kartelíček. No, a manipulujou ceny těch tokenů, jo. To je naprosto běžný, když se v tom člověk pohybuje, tak teďka nedávno to udělali z Harmony, prostě neumožnil, to jeden z těchto těch IEO projektů, neumožnil Binance, protože se obchoduje na méně burzách, neumožnil výběry Harmony a Huobi to hnalo nahoru jak šílený. Takže na Binance bylo Harmony za 0,2 dolarů a na Huobi bylo za 0,9 dolarů. Jo, a jen kvůli tomu, že se domluvili s Binance, že zavřou withdrawly, já teďka, že jo, samozřejmě nedokážu říct, jak přesně tenhle ten systém funguje, ale v podstatě buď to mohlo být třeba, že tam chtějí přesunout ty zákazníky nebo něco takového, jo. A nebo si tam prostě jenom navzájem takhle honili ty peníze mezi sebou a vybírali si to třeba prostě jako z arbitráže. Je taky klidně možný. A je to nebezpečný, jo? Takže zase prostě já v tom mám hodně, protože to sleduju, protože se toho účastním a aktivně to dělám. A třetí část toho portfolia jsou tyhle ty jakoby ultra spekulativní malý projekty, kde si prostě běžně udělám si prostě fundamentální analýzu toho projektu. Ta fundamentální analýza zahrnuje prostě, co to je zač, jak to funguje, jaký to má tým, kde to vzniklo, kolik investičních fondů do toho. To je třeba jedna z nejdůležitějších metrik, který si často nikdo nevšímá. Investiční fondy, to nejdůležitější prostě. Pokud chceš identifikovat dobrý malý projekt, koukej se po investičních fondech, že jo. Přečti si důsledně jejich white paper, jestli to není úplná kravina. Když zjistíš, identifikuješ, že takovýhle projekt, najdeš fakt dobrý projekt se spoustou investorů, s kvalitním týmem, který je reálný, ty lidi nejsou vymyšlený, mají normálně prostě nastavený pravidla, poradíš se s nějakým programátorem ideálně, který ti řekne, hele, není to fakt úplná debilita a uvidíš, že to má market cap 10 milionů, tak do toho zaspekuluješ. A takhle já to třeba dělám, jo, a zaspekuluju na 10 projektů a často se mně stane, že to nevyjde. A pak, když to zase ale vyjde, tak to většinou pokryje ty ztráty z těch ostatních. Jo, jasně, tak to je takový venture kapitalismus, no. Ale jako zní to daleko sofistikovaněji, ta tvoje analýza, já si pamatuju, jak se dělali analýzy ICOček v roce 2017, to bylo takový to, oni tady mají vyfocený tým, sice jsou to jako stock fotky, ale jako někoho tam dali. A tady ti mají dokonce webové stránky, to je neuvěřitelný, to the moon. No, ale to byly v projekty, kde třeba dva borci si pronajali garáž a najednou jim přistálo na účtu v podstatě, nebo na účtu v Ethereum měli najednou třeba 18 milionů eur nebo dolarů, protože se to prostě vybralo, oni neměli vůbec nic, že jo. Oni sepsali nějaký white paper a nějakým omylem na to vybrali peníze, pak to snad jako nějak posílali zpátky, radši to rušili, protože jsem tam to bylo fakt jako strašlivý úlet, no. No, jasně. Hele, zajímá mě, jestli sleduješ i nějaký tradiční trhy, akcie, americký S&P, nebo jestli třeba obchoduješ akcie. Ne, vůbec se tohle z toho, v mých očích tohle z toho je jakoby nadbytečný, nebo já tomu nemám tolik peněz na to, abych je mohl rozumně jakože diverzifikovat, tak mám prostě, jsem v pohodě tak, jak jsem a to, co riskuju, to je pro mě úplně jakoby v pořádku, takže tuhle potřebu jakoby ani nemám. A přijde mně, že kryptoměny jsou iminentní finanční revoluce, která je prostě fakt blízko a myslím si, že
v rámci tohohle z toho poměru, že prostě rozhodně lepší sázet na tohle z toho. Víš co, já mám třeba byt, prostě, který nemusím splácet. Jo, takže to je prostě tak, že když náhodou mě to všechno selže, tak aspoň mám kde bydlet. Jo. Tak je mi jasný, že jestli navíc děláš ty analýzy těch altcoinů, tak to ti musí stejně brát tolik práce, že vlastně asi bylo skoro zbytečný se ještě rovat do nějak. Já bych právě ani nedokázal na to najít ten čas, že abych rozumně byl schopný vyhodnotit a zorientovat se v tomhle tom prostoru, když musím věnovat, protože opravdu ono, když tomu člověk ten čas nevěnuje, tak to okamžitě to člověk třeba vidím to na sobě, že když jsem ztratil na měsíc jako pozornost, že jsem prostě třeba dělal hodně těch projektů a zapomněl jsem se věnovat těmhle těm svým. A nesledoval jsem třeba ty vývoje, protože u toho pak člověk musí sledovat, že jo, všechny ty kanály a takovýhle věci. A nejednou prostě jsem to začal kazit, že jo. Musel jsem se k tomu prostě vrátit a dávat tomu větší pozor, kvalitnějc připravovat a do toho zahrnuje samozřejmě, že jo, přípravu strategií, kdy nakupovat, kdy prodávat, po jakých poměrech, po jakých cenách, vůči čemu a dodržovat hlavně to, ta disciplína, že jo, dodržovat ty plány, to mě trvalo se naučit rok, že jo, když jsem začal dodržovat to, co jsem si určil na začátku. A když jsem to začal dělat, tak to konečně začalo fungovat, že jo? Protože to je opravdu ten rozdíl mezi tím úspěchem. Smart money a dumb money. Jo. Hele, ale obecně, když se budeme bavit ale o těch amerických akcích, mě jenom zajímá, jestli třeba to, jestli ten trh sleduje, že si máš třeba pocit, že to prostě jako praskne, ty akcie, protože já třeba pořád si myslím, že jo. Tak... Přijde mě to jako prostě normální, když jsme se bavili o tom, že SEC nechce povolit obchodování Bitcoinu za manipulace a americká vláda prostě dělá to, že nakupuje konkrétní specifický akcie a žene jejich cenu nahoru, tak jako do prdele, co je horší manipulace, jako, než tohle stojo, že vezmeš prachy daňových poplatníků a vložíš je prostě akcionářům, dáš akcionářům tý jedné firmy a vydáváš to za stabilizaci ekonomického prostředí a je do jistý míry, že ale je to prostě manipulace zároveň. No, jak to vybírají, víš, jako tohle jo a tohle ne, jako úplně, Boeing úplně v prdeli, že jo, prostě podvodníci v podstatě skoro a vlastně tam se zachraňuje firma a tahle ta třeba ne, a nevíš, vždycky říkám, jak tomu přijdou všichni ti malí živnostníci, bo Amerika z velké části stojí třeba na nějakým tom rodinným small businessu, že jo. Tím jim pošlou, government jim pošle nějakých 2,500 dolarů, tak za to je fakt lepší koupit ten Bitcoin, no. Tak prostě tam já čekám, jako, víš co, já jsem to pořád taky sledoval kvůli té Tesle, které jsem se teda jako zbavoval potom už postupně, protože mi to už prostě přišlo přepálený, takže tam teďka už nejsem, no ale tak dívám se, sleduju to každý den, že to 1400, 1500 a říkám si, že je to fakt jako už úlet, ale jako já si ten Bitcoin takhle pamatuju taky. Hele, co jde nahoru takhle rychle, tak musí jít taky dolů, já nevěřím tomu teďka. No. Ne, to je úplně, hlavně Tesla je jedna věc, druhá věc je Nikola, že jo. Tak tam se kupuje úplně vzduch, že jo? No, prostě Nikola je klasický ICO, ale samozřejmě dobře udělaný pro svět, který to vyžaduje, ale furt to není nic víc, že jo? No, taky prodávají v podstatě jenom obrázky, že jo? Prostě, protože oni snad mají jeden prototyp toho auta a to SUVčko je fakt jenom nakreslený. Ale když jsme tady u těch dvou věcí, zajímá mě tvůj názor, to je takový moje oblíbený subtéma, elektromobilita. Seš fanoušek elektromobility? Jo, obrovský, já jsem fanoušek obecně těch progresivních technologií na všech jako stranách, protože si myslím, že pokud se nejde jako dopředu, tak to je prostě trošičku jakoby chyba, jo. To já absolutně nejsem schopný pochopit takovou tu standardní kritiku právě elektromobility, ještě kor, když je takhle jakoby na malý úrovni. Já si myslím, že každý by měl být obecně rád za to, že to aspoň vzniká, protože minimálně zase to je to samý jako Bitcoin. Když bys vzal Bitcoin jako diesely a motoráky a Ethereum jako že jo, elektromobilitu. Je super, že tam vzniká konkurence. Je super, že ty značky musí inovovat. Je super, že na tom někdo pracuje a pokud to prostě některým lidem vyhovuje a jsou rádi, že si to auto nemusí jezdit k benzínce, třeba ho budou používat prostě na cesty po městě nebo něco, tak si ho zapojí doma, už nikdy nejedou k benzínce, objezdí všechny práce a jsou úplně v pohodě a pro někoho to prostě může být úplně super. A samozřejmě s postupujícím časem
Jo, to je prostě zase, je to samozřejmě komplexní otázka. Nechceš to plnit elektrikou, která přichází z pálení jako uhlí a dalších fosilních paliv. Ale toho se musíš postupně stejně zbavit, že jo, A prostě. toho ideálně přesně, a tohle to už se jako ukazuje, protože myslím si, že už dneska je poměrně jasný, že vědecká komunita věří tomu, že prostě globální oteplování a problémy s při životním prostředí existují. Kdo věří vědcům, tak si myslím, že zároveň bude věřit i tomuhle z tomu. Já patřím mezi lidi, kteří věří vědcům, protože neznám lepší autoritu než vědce. Souhlasím. A pokud si myslí, že je výborný pracovat na solárních panelech, protože to je největší zdroj energie, tak Ježíši Kriste, ať se na tom pracuje co nejvíc, že? A pak eventuálně to bude právě přesně o tom, že ta solární elektromobilita bude víceméně čistá energie, pokud se někdy podaří dostat tu fázi do toho, že prostě většina té energie půjde z obnovitelných zdrojů. Hele, souhlasím, ale to už si tady čistě jenom potvrzuju svůj confirmation bias, takže tady bych nebyl objektivní, ale jinak s tebou jako souhlasím. Každopádně je 10 hodin, Adame, já ti moc děkuju, přejdeme na ty otázky. Ještě předtím, než teda přejdeme na ty otázky, tak chci říct, že Adam píše pro Kryptomagazín, píše ještě pro ten Kejmek, to je vlastně přejmenovaný ten Kryptomagazín SK, že? Pro No. Finex a do popisku jsem dal na něho i e-mail, takže kdybyste chtěli nějaké zaručené tipy na IEOs, na Binance, tak v tomhle ohledu je určitě lepší se obrátit na Adama než na mě, protože já už stíhám pokrývat jenom, řekněme, ty větší projekty. Přátelé, vaše otázky. George se ptá, taková klasika, kdy uvidíme Bitcoin za 100 tisíc a jestli vůbec, ale k tomu se věnuji, prosím tě, jenom krátce, je mi jasný, co mi na to odpovíš. Někdy a s určitou pravděpodobností. Přesně tak, souhlasím. Nemělo by se víc psát v novinařině o adaptaci kryptoměn do běžného života, nákupy potravin, jízdné a podobně? Se ptá D. Vávra. Tohle to teďka v moderních trendech kryptoměn tohle to vlastně řeší kombinace systémů klasických finančních převodů a v propojení s kryptoměnovými burzama nejznámější teďka případ je Crypto.com, určitě jste i o tom někdy mluvil, že jo, tak vlastně to je aplikace spojená, propojená s kartou a s burzou. Jo, takže tam probíhá v podstatě jakoby nějaká směna na té burze a eventuálně to přechází z jednoho systému na ten druhý systém a umožňuje ti to vlastně platit jakoby kryptoměnama v reálném životě, ale není to jako úplně pravda, že jo. Ale zároveň pro, jak se, já tu kartu nemám, ale jak jsem pochopil, tak spousta lidí si to jako chválí. Jo, já jsem byl taky docela překvapený, protože já jsem o tom tady jednou to zmínil Crypto.com, že mně to přišlo moc magický, jo. Tam jsou takový, že tam jsou ty cashbacky a to, akorát, že oni to šilujou všichni ti zahraniční kryptoyoutubeři taky, což já jim nemám úplně za zlý, kvůli tomu afilu, jenže na to, abys dostal ten afil, tak ty tam musíš napřed nastejkovat nějaký ten jejich token, který prostě já jako nechci kupovat, takže mně se to moc nelíbilo a vlastně jsem to jako svým posluchačům, divákům úplně nedoporučil, ale pak mi psalo spousta lidí, hele, já to mám a jsem s tím spokojený, takže přátelé, klidně Crypto.com vyzkoušejte, Je to zase taková ta klasický dilema. Je to furt centralizovaná věc, že jo? To znamená, pokud od toho někdo očekává decentralizovanou službu, tak ne. To není decentralizovaný, je to centralizovaná věc, která má rizika centralizovaných věcí. Jo, to znamená prostě ty standardní, který si musí každý člověk jako uvědomit. Ale pokud si to člověk chce používat s nějakou maličkou částí, že jo, svýho portfolia, třeba s tou nejjednodušší zadarmo kartou, tak prostě, já nevím, mně přijde, že to je jedna z těch věcí, jakože vždycky jsem obezřetný k těmhle centralizovaným věcem, ale na druhou stranu mně přijde, že právě to je přesně to, kam směřovala ta otázka a to je ta schopnost použít ty věci v reálném životě a tohle to si myslím, že je ten jeden z těch prvních Binance teďka dělá taky svoji kartu, že jo. Jeden z těch prvních překlenovacích mostů a do Jo. budoucna v ideálním případě bankomaty buď budou přijímat a vybírat stablecoiny, protože to je nějak snesitelný, a nebo prostě bude tato věc v decentralizované fázi, kdy v podstatě se tam zase eliminuje tato potřeba prostě důvěry. To bude nejlepší. To už mi tady Adam trošku vykrádá Coinespresso, to mám připravený, že Binance spouští svou kartu, ale to určitě si okomentujeme v
nejbližším Coinespressu, protože mi to přijde zajímavý, že si tenhle ten prostor nenechávají ujet, i když už je tam podle mě dost lidí, podle mě, ale jako jo, tak jako já jsem zastánce toho, že se tyhle ty dva světy vždycky někde musí potkat, tak jak ti prostě internet běhal po telefonní lince, aby se nakonec té linky stala v podstatě internetová linka a po ní běhal hlas. Jo? Tak přesně. Takhle to popisuje Antonopoulos, takže to se mi hrozně líbí, tady ta parafráze. Kolik podle hosta bude stát Bitcoin na konci roku? Něco mezi 2 a 29 tisícema. OK, dobře. Zdravím, Jirka se ptá, mimochodem přátelé, vy se tady ptáte, že na to nějak jako tlačím, že se mi chce na záchod, mě se nechce na záchod, já jsem v pohodě, jenom už jsme kecali do 10 a protahujeme toho půl hodiny, takže, ale nemyslete si, já ještě žádný takový problém nemám. Jirka se ptá, zdravím vás pánové, co by se dělo s kryptoměnou, kdyby nás zasáhla sluneční bouře a vyřadila celý svět od elektřiny, jak by fungoval backup, jak to vidíte? Je na tohle nádherná česká knížka od Ondřeje Nefa, jmenuje se to Tma, vřele doporučuju každému. Tam krásně popsaný případ České republiky, jak by vypadalo, když by vypla energie na celém, elektřina na celém světě, a malej spoiler, svět se ponoří do naprostého chaosu, protože jsou všichni tak strašlivě zvyklí na to používat elektriku, že okamžitě přejdeme prostě do něčeho, co bude podobného prostě Mad Maxovi nebo něco takového. A to není žádná, si myslím, zběsilá předpověď, to si myslím, že se normálně stane, protože lidi okamžitě začnou hrozně moc umírat, protože si nebudou umět sehnat v obživu. Jo. Protože prostě, když nebudeme mít elektriku, tak nebudeme moc obdělávat pole, nebudeme moc... Tady je vcelku důležitý asi spíš předejít tomu stavu, aby se to nestalo, což může být právě třeba jako připojení těch domů na soláry, kdy každý vlastně bude sám sobě elektrárnou. Vlastně decentralizace, že jo? Přesně decentralizace solárních elektráren, energetiky, že jo? Energetická decentralizace, to už dneska jsou, že jo, v Americe, v Kalifornii, ti borci jedou na to, že mají vlastně, že jsou vlastně ostrůvek elektrický, který vlastně akorát v tom píku to prodává do té sítě, protože toho má moc, že jo. A ve sklepě má dvě baterky od Tesly a nabije si to, takže pokud tomu je, teda já můžu něco doplnit, tak Bitcoin, i kdyby takhle vypadl, tak ta databáze zůstane uložená a v okamžiku, kdy se to nahodí zpátky, tak to funguje dál, jo. Podle mě tohle je strašně, to chce vždycky každý vědět, co bude s elektřinou, ale ona, kdyby vypadla elektřina, tak tohle to nebudeme řešit na posledním místě, protože ona nepojede. Visa nepojede, Mastercard nepojedou, banky nepojede vůbec nic a já půjdu jako počítat do sklepa náboje do brokovnice. Jo, to je jo to... přesně, to si myslím, že já jsem o těchto postapokalyptických scénářích dost často přemýšlel, vřele doporučuju následující scénář. Sehrat zbraně, sehrat jídlo, sehrat pití a najít odlehlej prostor, kde se dá nějak žít a nikdo vás tam nezabije. VDRS se ptá z hlediska budoucnosti krypta, v jakém časovém horizontě můžu kvantové počítače ohrozit blockchainy a ako se proti tomu bránit? Existuje, si myslím, podle mojí znalosti, protože to tak jako sleduju, protože mě to baví v té popularizační části, jak si myslím, že ten horizont na generální kvantový počítače, pokud se je podaří někdy vytvořit, což nikdo zatím v tuhle chvíli neví, ale pracuje na tom hodně týmu, takže je to pravděpodobný, a tak je to třeba, si myslím, z ty odhady se pohybují něco okolo 10-15 let. Kdyby to mohlo reálně jakoby fungovat na tyhle ty obecné účely, což by bylo právě třeba na prolamování konkrétních hesel. Jiná věc je, že kvantový počítače nebudou jako notebooky, nebudou jako PCčka, budou to prostě počítače, který bude mít pár poměrně bohatých a technologicky vyspělých entit a pravděpodobně se k ním člověk bude spíš připojovat skrz jakoby internet, takže tam bude ještě velký problém jako to nějak významně zneužít, pokud se extrémně nezlevní výroba těch počítačů, a jinak to je to samé, co s tou elektřinou. Prolomněj se hesla, pokud by se to stalo, tak se prolomněj hesla ke všem účtům bankovním, ke všemu takovýhlemu, a existují v rámci šifrovacího světa existují už lidi, kteří pracují na algoritmech, který by byli rezistentní vůči kvantovým počítačům, protože ty fungují na základě fyzikálních zákonů a z toho se dá odvodit částečně, jaký budou jejich možnosti, a dá se z toho vytvořit nějaká matematická metoda,
která by tomu teoreticky mohla jakoby předejít, ale jestli to tomu předejde, jestli to někdo ví, tak to vlastně se teď říct nedá, protože nikdo nezná, absolutně nezná limity kvantové mechaniky a vůbec ne kvantových počítačů. Mm-hmm. Vidím, že to je taky téma na celý vlastně skoro stream, ale bych řekl, že do té doby, než ten počítač bude, tak zřejmě navíc budou jak kdyby quantum resistant ty šifrovací algoritmy nasazeny na Bitcoin a jiný kryptoměny. Konec konců některé kryptoměny s tím dneska už snad i počítají a jsou quantum resistant údajně. To se říká, ale já bych tomu zase tak úplně to říkala Jota, byla to jedna z jejich velkých prodejních hlášek, že jo. To jsou ty marketingy, no. Já mimochodem děkuju Štěpánovi za donate, přátelé, já už mám asi donaty, oni jsou jenom slumený, dobrý. Počkej, já jsem k tomu ještě něco k tomu kvantovému počítači, to podle mě je to problém jako v budoucnosti, který, já ho nevnímám vůbec jako nějaký velký problém jako kryptoměn, že by jsme s tím teďka museli jako zabývat, jo. Ernest se ptá, jaký je tvůj názor na XRP? Myslím si, že XRP je klasický případ toho, že tam je několik takových strukturálních problémů. Jeden z těch strukturálních problémů, který XRP má, je třeba to, že ještě pořád je circulating supply 44 miliard XRP a maximální supply je 100 miliard XRP. Jo, to znamená, že v rámci tohohle z toho prostě ta centralizovaná společnost nadále drží prostě kolik? 56% celkovýho objemu té měny, což je prostě riziko, protože neví nikdo, co s tím můžou udělat a je to prostě problematický pro cenový vývoj téhle věci. XRP panují velké debaty o tom, jak ta samotná síť je decentralizovaná. Osobně si myslím, že významně méně, než by si zasloužila. A v tomhletom ohledu si myslím, že tyhle ty dva fundamenty vnímám jako něco, co mě od XRP drží jako hodně daleko, protože si myslím, že tohle je prostě v kryptoměnovém světě jako problém. Já bych chtěl mimochodem teda upozornit, že podobný problém má i Chainlink, který jako já držím a dělal jsem na něho video, ale tam vlastně bylo nějakých 30% má ten tým a 30% mají na odměny těm oraklům, akorát, že nikde není napsané, jakým způsobem to budou rozdělovat, takže na to jenom upozorňuji ve vší transparentnosti. Že to jako má... problém, tak mimochodem je Binance Coin, jo? To je přesně tohle to riziko, proč já, ale zase ten rozdíl mezi XRP a Binance Coinem a Chainlinkem pro mě bude ten, že u XRP ještě ke všemu nevidím žádný use case. Jo, protože jakoby, aspoň tak, jak já XRP chápu, a nemyslím si, že by tam bylo něco víc, ale je možný, že třeba já nechci nikoho jako urazit, je transakční protokol. A hlavní úlohou té sítě je prostě přenos hodnoty, což se dá dělat i už na decentralizované bázi na jiných chainech. Samozřejmě se za to platí jako větší poplatky, což je výhoda, že jo, jakoby výhoda XRP, že ty poplatky tam prakticky nejsou, ale cena za to je ta decentralizace. No. Takže já třeba osobně se od XRP držím opravdu daleko, protože si nemyslím, že to dává smysl a myslím si, že z dlouhodobého hlediska ten souboj jako rozhodně prohraje. Číky se ptá, jaký je Adamův názor na stablecoiny, jednotlivé jejich vydavatele a jejich budoucí vývoj, adopci. Vlastní nějaké, jak je používá? Stablecoiny jsou podle mě ultra důležitý. Jakože si myslím, že to je jedna z těch věcí v kryptoměnovém prostoru, která bude právě přemostěním toho hlavního problému, té volatility a vlastně proč se kryptoměny nepoužívají, že jo, tolik v reálném světě je, že prostě ty obchodníci je nemůžou přijímat. Že nemůžeš přijímat prostě něco, co druhý den ztratí na hodnotě a tvůj biznis kvůli tomu zkrachuje, protože najednou nemáš peníze na zaplacení elektriky, protože vlastně ty peníze ztratily část té hodnoty, která je pro tebe významná, že jo, v tu chvíli. Jo, a můžeš je přijímat jen v obdobích růstu a v obdobích propadu je musíš přestat přijímat, jak to udělal třeba Steam, že jo, který přijímal nějakou dobu Bitcoin, když to rostlo, a pak to musel vypnout, protože prostě by přijímal něco, co dlouhodobě klesá na hodnotě, že jo. A tohle to ty stablecoiny krásně přemostují. Problém samozřejmě je, klasicky jsou vlastně tři nějaký druhy stable, nebo dva hlavní druhy stablecoinů.
A to je jedno, že vlastně ten stabilizační mechanismus, tam je PEG, to, že se to vlastně je rozměnitelný za dolar, čímž to vlastně jakoby drží tu cenu dolaru, to je USDT, myslím USDC a další, pak vlastně je ta druhá varianta, kdy se to generuje vlastně nějakou decentralizovanou formou skrz třeba ten MakerDAO, to je ten stablecoin DAI-SAI. Obě tyhle varianty mají velký rizika. Jedna je ta centralizovaná natura to je klasický spor, že jo, Bitfinex, Tether a regulátoři, že vlastně není jistý, jestli, protože že jo, Bitfinex teoreticky si ty mince může bez adekvátní kontroly tisknout sám a nikdo neví, jestli prostě ty USDT budou vždycky rozměnitelný za dolary. Když by se ukázalo i na chvilku, že nejsou, tak okamžitě USDT ztratí veškerou hodnotu a bude to velký problém. To samý všechny tyhle ty ostatní pegnutý mince. Jo. Tam prostě jde o to, nakolik věří člověk té firmě a těm procesům auditovatelným, jestli jsou pravý nebo nejsou pravý, je těžký to ověřit. U DAI stablecoinů je ten druhý problém a to je to, že to je experimentální technologie, jak se třeba teďka ukázalo při tom posledním cenovém propadu, tak najednou prostě ten chain nestíhal, Ethereum nebylo dost rychlý na ty likvidace a díky tomu, že nebylo dost rychlý na ty likvidace, tak vlastně najednou se nastala ta situace, že část těch DAI stablecoinů v oběhu nebyla krytá těma kolateril, ježiš, já to nevyslovím. Prostě no těma kolaterále. Těma jakoby zástavama, že jo. Najednou to nebylo krytý tou zástavou a to je taky problém, že jo. Takže prostě tyhle stablecoiny samozřejmě mají svoje vady, ale jinak já to zas tak strašně moc jakoby neřeším. Že si myslím, že prostě třeba co jsem zkoumal okolo toho Tetheru, tak jsem se o to prostě zajímal, abych dokázal vyhodnotit to riziko a přišlo mně, že to je jako, že vždycky se tam jednalo o nějakou část, jo. Že ta firma dělala prostě svinstva, ale nebyl to podvod úplně jako celý, jo? Že prostě nastala pro ně třeba i klidně možná nějaká nepříjemná situace, kterou vyřešili prostě neférově a blbě, ale nedalo se s tím nic moc jakoby třeba dělat. Jo? Takže tam vlastně nedával bych tomu absolutní důvěru, v ideálním světě to bude prostě nějaká fakt jako ultra důvěryhodná instituce nebo ještě líp konzorcium nějakých fakt důvěryhodných institucí, které budou dělat ty audity, to znamená, že by to zahrnovalo třeba, já nevím, Amnesty International, Harvardskou univerzitu, státní nějaký prostě orgány a takovýhle věci, které prostě můžou auditovat tuto úložiště, tak to by byla jedna ideální forma a druhá ideální forma je, že by to bylo prostě něco jako MakerDAO, kde prostě nemůžeš dělat tak velký čárloviny s tím, že prostě neuděláš takový jakoby velký pákový pozice tak, aby to prostě spálilo tolik uživatelů, jo. Ale zase limitace toho chainu, jo. Prostě když to přijde, tak to přijde. Když se začnou pálit ty pozice, no tak prostě to může být prostě jakoby past, jo. Takže rozhodně pozitivní jsem ke stablecoinům, myslím si, že to je důležitá integrální součást toho světa a v ideálním případě nakonec ten stablecoin bude ve formě toho, co navrhovala Facebooková Libra, a to je, že to bude třeba i krytý různýma druhama majetků. Což vlastně ale dělá třeba i teďka jako MakerDAO do jistý míry, že vlastně se to dá krýt různýma, že jo. Různým kolaterálem vlastně, kryptoměnama. A poslední otázka asi, protože pak už jsme víceméně na všechno odpověděli, nebo to není zase tak, řekněme, důležitý. Keby som dal teraz Adamovi dárček v hodnotě povedzme 25 tisíc korun, pričom by jich musel investovat do kryptoměn, aké kryptoměny a v akom pomere by jich nakoupil? Tohle je strašně složitá otázka, protože... No mě zajímá jako, nebo mě určitě se ptá jako primárně na tebe, jako na Adama Kracíka, takže nestavíš nikomu portfolio. Co by si teďka koupil? Co ti třeba chybí? Říkal jsi, že nemáš koupený Chainlink třeba, nebo takhle, nechci tím vnucovat. Adame, co by si koupil za 25 tisíc? Jako rozdělil bych to mezi ty kryptoměny, který považuji za Já se koukám teďka, že jo, na ten svět kryptoměnový těma očima, který odpovídá tomu cyklickému mechanismu. To znamená, že nekoukám do dlouhodobého výhledu.
jako jak to bude za 10 let, ale primárně se soustředím, co bude za 2, 3, maximálně třeba 5 let, jo, to znamená ten následující potenciální cyklus, jo. Takže v tomhletom cyklu bych věřil určitým druhům kryptoměn a bylo by to prostě Bitcoin, Ethereum, byl by to třeba právě ten Binance Coin, který jsem zmiňoval, na spekulaci, protože prostě třeba není spuštěný, je to dál to Cardano, právě by tam rozdělil bych to do oblastí, bylo by to třeba v oblast těchto těch smart chainů, pak v oblast těch utility coinů, kam bych třeba právě zřadil Chainlink a Basic Attention Token nebo Engine Coin, že jo, který prostě mají nadějně rozjetý ty ekonomické modely a zároveň už se to využívá a integruje se to do systému, který, jo, Engine Coin je prostě třeba, má plugin v Unity, což je prostě herní engine. Jo, takže to už něco, to už hraje určitou jakoby roli. To jsem nevěděl, to je zajímavý. Se musím podívat. Jo, takže bych vybral tyhle ty, tak takovýhle projekty, jako stop 20 projektů, když se tady na to koukám před sebou, tak by to bylo pravděpodobně Bitcoin, Ethereum, Cardano, Binance Coin, Chainlink, Tezos a Kosmos je 22. Ale ten bych tam dal taky, protože kdo nezná Kosmos, tak to si myslím, že je jeden z projektů, který by si měli lidi teďka jako hodně sledovat. Podívám se na něho, člověče. Tato. Já už jsem to slyšel několikrát, ale nikdy jsem tomu nevěnoval žádnou pozornost. Kosmos je zajímavá věc. Budoval to tým, který vlastně stavěl jenom jakoby mechanismus konsenzu, který se jmenuje Tendermint. A na tom Tendermintu staví spousta jakoby fakt zajímavých projektů a spousta zajímavých i velkých věcí. Jo. Třeba Binance Chain, který teďka, že jo, na kterém jede Binance Dex a na kterém oni vlastně budují celý ten svůj ekosystém už, tak je postavený na Tendermintu. A Kosmos má fungovat jako interoperabilní smart chain. Je to docela podobný ikonu třeba, jestli někdo má nějaký hlubší znalosti o ikonu, tak si to dá představit. A v podstatě se jedná o to, že bude existovat ten hlavní hub, což bude ten hlavní chain, což je právě ten Kosmos, jakoby Kosmos neboli Atom bude ta měna tohohle z toho hlavního chainu. A ty další chainy, které budou postaveny na těchto těch, ideálně právě na tom Tendermintu, spolu budou extrémně interoperabilní, že tam bude hrozně jednoduchý, aby spolu komunikovali, protože na to vyvinuli docela tak, jak o tom mluví, jako ty blockchain programátoři, tak na to vyvinuli dobrý interoperabilní mechanismus, což je velká výhoda právě Kosmosu, potenciálně právě Tendermintu. Jo. A to, že na tom budují velké firmy, právě třeba i jako Binance, tak ve mně budí jako velkou důvěru v to, že si myslím, že to má cenu věnovat pozornost, jo, a proto to třeba i zařazuju do těchto těch dlouhodobých spekulací, protože právě interoperabilita je jedna z poměrně klíčových věcí jako do budoucna. Ještě to je jako rychlý. Samozřejmě není to klasický proof of stake, je to zase forma DPoSu, ale myslím si, že s poměrně velkou decentralizací. Ještě se tady ptal jeden z mých moderátorů, myslím, že Kuba Hricou, jaký je poměr toho tvýho hodl portfolia vůči tomu, řekněme, spekulativnějšímu? Nebo procentuálně, kolik máš v tom hodlu a kolik máš procentuálně v těch spekulacích na IEOs? Jo, nevím, jestli to takhle dokážu úplně odhadnout. Bude to něco jakoby přibližně 50 na 50. Jo, to je to. Jo, zase prostě nemůžu víc zdůraznit, že tohle to doporučuju fakt jen lidem, kteří se tomu prostě věnují a jsou si vědomí těch rizik, jsou si vědomí těchto těch potenciálních problémů, který s tím znamenají. Jo, člověkovi, který je v tom novej, který se nepohybuje v altcoinech, vždycky bych doporučil maximálně Bitcoin a Ethereum. Dobře.
Hele, Adame, moc děkuju, protáhli jsme to asi o půl hodiny, ale byl to strašně zajímavý pokec, hrozně krásně to jako ubíhalo, mám pocit. Mně se tady s tebou taky líbilo. Mám pocit, že jsme toho teda spoustu jako neprobrali, tam byla spousta věcí, na kterým bychom se mohli zaseknout ještě díl, ale já teda doufám, že to někdy zopakujeme, Adame, třeba za takovýho půl roku, než zase projedu nějaký další hosty, ale budu moc rád, když v tom budeme zase někdy pokračovat. Děkuju moc za tvůj čas. Jasně, já děkuju a bylo to tady moc příjemný. Hej, tak jo, tak zase někdy, Adame. Měj se krásně. Dobrou noc. Mějte čau, se hezky. Čau. Dobrou. Přátelé, tak stream je za námi. Myslím, že jsme na většinu vašich otázek snad odpověděli. Muzika nám funguje, super. A přátelé. A já jenom... Funguje nám všechno, tyjo? Jo, dobrý, muzika hraje, píšete parádní debata, super host, to jsem moc rád, že se vám Adam líbil, mně se to taky moc líbilo, ani jsem nevěděl, že to takhle protáhnem, ale bylo pořád o čem mluvit, takže přátelé, jestli se vám to líbilo, tak se dívám, že máme nějakých 297 lajků, takže přátelé, dejte lajky, nebo z vás udělám svoje jasy. Jo, děkuju přátelé, pokud to vylajkujete, budu samozřejmě moc rád. Píšete špica, přidat, zopakovat, tak jste hodní, to jsem rád, že se vám to líbilo. Přátelé, ještě tady samozřejmě povolím donaty, měly by už teďka fungovat, měl by fungovat zvuk. Přátelé, jsem rád, že se vám to líbilo, dneska jsme toho teda probrali docela dost, bylo to takový jako letem světem, kryptoměnovým světem, ale bylo to asi potřeba, protože jsme se poslední dobou zaměřovali na takové jako konkrétní věci, já jsem se chtěl podívat fakt jako trošku z vrchu na ty problémy, a ještě jsem chtěl probrat, kdy přijde ta slavná adopce, kdy přijdou ty... Hele, to jsou takové, že jo, obecné otázky, na které prostě neexistuje žádná uspokojivá odpověď. A ani s tím cyklem mě by taky zajímalo, jestli existuje něco jako čtyřletý cyklus, jestli se můžeme těšit na těch 100 000 prostě brzo. Budeme muset prostě počkat ještě nějakou dobu, no, uvidíme. Přátelé, pustím vám GoPro a doliju si pivko s dovolením. Dneska tady mám pivko od svého strejdy, domácí, on si vaří svoje, takže už jsem totiž všechno vypil. Mě posílal fanoušek pivo Steiger slovenský v týdnu, ale já jsem potom v týdnu, v pátek jsme s bráchou byli na střeše a čistili jsme zahradní nábytek vapkou a v ten pátek bylo strašný vedro, takže my jsme ty pivka všechny vypili. Teď si nemůžu vzpomenout, myslím, že to byl Honza, který mi poslal ty Steigery. Honzo, moc děkuju a připijím tady tím pivkem. Mimochodem, přátelé, nevím, jestli jste si všimli, nebo jestli je to vidět. Hele, je to docela vidět, super. Tohle je testovací vzorek Kriglu s bitcoinovým logem, je to tam vypískovaný, takže to nesmíjete prostě, že to se dělá nějaký by proudem nějakých jako písku prostě a vlastně se to na to kdyby vyškrabe do toho skla, takže to můžete mít v myčce všechno, akorát v e-shopu to ještě nemám, tohle je testovací vzorek. A tohle je testovací vzorek a v e-shopu by se ty půl litry, je tady postupkář Odvárka, zdravím tě kámo, moc děkuji za donate. V e-shopu to ještě není, jak říkám, tohle je testovací vzorek a objeví se tam, já vás budu informovat, pokud to dobře půjde, tak vás budu informovat už na dalším streamu, že bysme takový pěkný půl litříky. Jak se vám líbí? Napište. Jestli se vám líbí, dejte like. Vidím, že je tam nějakých 355 lajků, tak to je fajn, přátelé, obnovím si tady. Takže je tady. Lukáš Tuhlík, tajemný mecenáš bitcoinovýho kanálu. Děkuju Lukáši. Už se na tebe ptali lidi v chatu, jsem se díval. Děkuju moc. Hele, máme kouknout na graf bitcoinu. Hele, já myslím, že tam nic není. To je momentálně je to spíš smutný příběh, já se tam podívám. Tuesday. Já to přepnu na chviličku. Já to přepnu takhle na ten split, to je asi, dneska to jinak neudělám.
Hele, přijde mi pozitivní, že jako, že nepadáme tady někam jako dolů, že pořád soupeříme s tou horní trendovkou, to je jako pozitivní, samozřejmě, že tam jako, ale to bych se přece opakoval, přátelé, k tomu není moc dneska. K tomu není moc co jako dodat. Je to pěkný takhle komentovat tak jednou za týden, protože prostě on chudák nic nedělá. Jak dlouho už to tak je, tyjo? To je od začátku května. Nebo skoro od konce dubna to tak je, že se to mlátí pod tou horní trendovkou. No, hele, ono jako dřív nebo později to něco udělá. Já teda doufám, že to breakne nahoru. Mimochodem, já jsem si vzpomněl, já jsem říkal, že jsem nezažil takový nudný období v Bitcoinu a v kryptoměnách, ale zažil. Ale to jsem ještě nedělal videa. Bylo to v roce 2018. Já to tady zazumuju, ještě to tam jednou teda přepnu. Jo, to je ono. Jenom abyste měli nějaký kontext. Já dneska nemám zapnutou tu druhou kameru, takže to uděláme tady na tom splitu, ale my jsme vlastně, tohle je minulej rok, někde tady na těchto úrovních jsem začal dělat kanál, tady na tom dně, ale vlastně těsně předtím to trvalo zhruba od června až do toho listopadu, kdy to potom teda takhle tady šíleně ruplo. A to jsme se vlastně dlouhodobě pořád plácali kolem 6. Jo, to bylo 6,5, 6,1, pak to tady třeba jako maličko jako vyletělo nahoru někam k 8, ale jinak to bylo strašně dlouhý období. Ne, jak dlouho to? 1, 2, 3. To bylo tak 3-4 měsíce, kdy to v podstatě plus minus stálo pořád 6,5 tisíce. Takže to byla velkolepá nuda. No a pak prostě tady z toho trojúhelníku to jako crashlo dolů, což vlastně i vycházelo pod technické analýze, nebo technická analýza víceméně říkala, že by to jako rupnout vlastně dolů mělo, i když my jsme tomu nikdo nechtěli věřit, my jsme si říkali, ne, tady se prostě jako, tady se staví nějaký dno a teď půjdeme nahoru, to se nakonec nestalo a on se tady spíš jako vytvořil nějaký jako trojúhelník, který i právě z pohledu té technické analýzy vlastně jako spíš má tendenci jako rupat dolů, no. Lojko, děkuju moc. Kýco, prosím tě, hosta, co je odborník na XRP, no já žádného takového neznám, kámo, Každopádně teď, co se týče technické analýzy, kdyby jsme šli po nějaké, tak tady se jako dlouhodobě uzavírá ten trojúhelník a vlastně je to jak kdyby nerozhodná ta formace, kdyby to jako mělo padat dolů, tak ono to klidně jako může to klidně jako rupnout pod to a co se tam tvoří jako kdyby krátkodobě, tak já si myslím, že to taky nějaký souměrný trojúhelník, který víceméně je 50-50, jo, to je fakt jako kříštění. Za mě je to vždycky up, rozumíte, ale to prostě bude muset chvilku počkat. Klotas posílá XRPčko zase, to si zase musím nechat, nebo to můžu směnit za něco normálního. Děkuju všem za donaty, jste moc hodní. Vidím krypto Brano, ještě poslal $17, to jsem zapomněl zmínit. Zkus toho Jujara Karpiša, napíšu mu asi brzo. Lukáš Uhlíř samozřejmě moc, no to není samozřejmě, Lukáši moc děkuju. Postupkář Štěpána jsem už zdravil, to je můj kamarád. Klotas poslal tu XRPčko a Jurča poslal dolárky, co mě pozveš ho po druhé. Žlutý gauč, super názory. Dřív nebo později asi jo, já s Adamem názorově jsme si velmi blízko, až na to, že on teda nedrží tolik Bitcoinu, že on říkal kolik, 10%, já mám ve svým portfoliu 70%, takže já se spíš jako tlačím na stranu Bitcoin maximalistů, i když víte, jak já to mám, jo? Já jsem s ním ve spoustě věcí jako souhlasil. Jenom co je jak kdyby pravda, že on mluvil o IEO, spavili jsme se o ICO, DeFi, a jak kdyby to jsou všechny ty, nebo část těch narrativů právě pro Ethereum, tak já doufám, že tomu Ethereum toho z DeFi už vyjde, protože, rozumíte, aby z toho Ethera něco teda bylo. A jinak tomu fakt samozřejmě fandím, a i tomu DeFi fandím, ale to už se tady opakuju. Brano Crypto posílá 10 euro na e-shop, děkuju moc. Přátelé, ano, co se týče e-shopu, tak já se omlouvám všem, pořád tam visí nějaký trička, které ještě by snad už měly přijít někdy zítra, nebo pozítří by měly být hotový a měl bych teda posílat ty, co chybí. Je tam asi 19 objednávek, které mi tam visí už bohužel asi 3 týdny. I když já jsem říkal, že to možná bude chvilku trvat. Hrníčky jsou skladem a budem teda doplňovat o nějaký novej merch, tyhle ty půl litry
by měly být. Víte, je to pěkně vidět. Mimochodem, nejlíp je to vidět, když do toho nalijete třeba tmavý pivo nebo kofolu. Světlý piva v tom úplně dobře nefungují, už to tam teďka nenaliju, ale ono to potom není tolik vidět. Nejlíp to logo je vidět, když ten krígl je prázdnej, a nebo potom, když je v něm nějaký jako tmavý nápoj, nebo dobrý jsou tmavý piva typu jako IPA Ale, což jsou stejně moje oblíbený, že jo. Host, který neodmítá mluvit o ceně, se mnohem lidem nezavděčí. Jo, tak ta spekulace k tomu patří. Adam v celku otevřeně o tom jako mluví, že jo, jste slyšeli, že i na těch IEOs se mu asi jako daří vychytávat nějaký projekty na Binance. Já už na tyhle ty spekulace moc čas nemám. Já jsem prodal Teslu, teďka je za 1500, to je trošku sere samozřejmě, jako to je jasný, ale ne zas tak moc, jako já bych stejně nevěděl, jako jo, tu Teslu teďka, kdy to prodávat, to je šílený, to je 1544, to zavíralo, to je šílený. Jo, Adam je moc fajn. Adam jeden z... Hele, v kryptoměnové komunitě na Facebooku třeba je to jeden člověk, který mám pocit, že umí nějak slušně držet svoje ego na úzdě a komunikuje velice slušně. My jsme se vlastně nejvíc potkávali vždycky tam jsme se nějak i na tom Facebooku domluvili, že nějaký společný stream uděláme. Takže jo, já si myslím, že fajn host, jako pohoda. Ani velcí maximalisté jako kryptofan ani Kuba Hrycov se moc neohrazovali proti těm názorům, takže já myslím, že dobrý. Jo, Combine tady píše, že kvantový počítače jsou hype, že nic použitelného nemáme. To je spousta takových otázek, co se opakuje často. Já nevím, jestli to třeba tím, že přichází noví lidi na ty streamy, což je super, že přicházejí noví a ptají se často na to sami, že jo, co se bude dít. Až se vypne proud, tak budeme bez kryptoměn, hej, budeme úplně bez všeho, budeme úplně v prdeli, když bude blackout, tak je to celý v háji. Vypadá to dokonce, že i nahoře už konečně funguje to ta aktualizace těch donatů, takže tam je vždycky ten nejvyšší, takže konečně další věc, co jsem vyřešil. Kryptofan píše, Adam je v pohodě, super. Kryptofan, jsem rád, že se ti líbil. Mimochodem. Tady ten můj modulátor, funguje to? Já jsem s tím měl teďka trošku problémy tady, protože se mi zase všechno rozhasilo. Odešel mi jeden USB řadič, no přátelé, to je taky historka. Odešel mi jeden USB řadič, takže přes všechno se jako úplně vysypalo a musel jsem to vyřešit tak, že jsem si koupil USB hub, do kterého jsem to všechno přepojil, protože ty USBčka v tom počítači jsou nějaký jako nemocný, takže mi fungují teďka jenom dvě a mám to udělané tak, že jeden USB rozbočovač mám přivedený sem a druhý USB rozbočovač vedle počítače a tam mám připojený všechny USBčka, protože zbytek těch USBček je zřejmě jako mrtvejch a já nemám prostě moc prostor to řešit, protože ta deska, kterou mám, už se zřejmě nevyrábí a já mám celku atypický procesor, protože jsem si koupil atypický No, ale funguje to, hele, mělo by to být v pohodě. Dobře, takže píše to, že to funguje. Tak to je skvělý! No, Číky píšeš hlavně s externím napájením, udělal jsem to tak, mám tady dva USB 3 rozbočovače s externím napájením, z níž každý má 13 portů, takže to by mělo na chvilku vydržet a připojil jsem to na ty nejrychlejší, na ty 3 jedničky, který umí jak kdyby i USB-C, protože ten zbytek je zřejmě prostě jako mrtvej, no. Ale procesor mám 6800, Intel i5 6800K, to znamená, to je 6 jádro, který má hyperthreading, takže se tváří pro systém jako 12 jadernej. A to jako funguje skvěle, akorát, že prostě to není nikam osadit. Že to je nějaký atypický chipset. To bude spotřeba elektřiny, kolik platíš? Hele, moc ne, já ani nevím, tady moc nevím. To horší je tam, kde je miner, to je hrozný, to je v podstatě a klimatizace. A ten není tady. Ti, co mi předal si Teslu, máš nějaké blížší info o projektu Skyway a koupě jich podílou? To jsem někde viděl, ten Skyway. A to je nějaký slovenský projekt, ne? No, to je jeden z těch projektů. Jestli je to, co si myslím, tak bych si to nekoupil. Nešlo by zesílit zvuk, hele, teď už asi ne, teď už to jako nevyřeším, ale příště zkusím ještě vytlačit ten mikrofon, teda asi víš. OK, přátelé, hele, jsem moc rád,
že se vám stream líbil, bylo to super pokec, mě to hrozně bavilo s Adamem a myslím si, že to brzo zopakujem. Novej merch bude brzo, konec konců to asi proberem na tom dalším streamu, kde já stejně vám chci povědět, co všechno novýho je v e-shopu, nebo co tam bude. Rozesílal jsem konečně, nebo respektive už mám konečně nachystaný mince Halverum k rozeslání, budu rozesílat tento týden, takže konečně se dočkáte, berte mě prosím, já jsem trošku jako Vitalik, jo, s těma termínama, ale snažím se to aspoň plus minus dodržovat. Stejně tak jsou už, pracujeme na, řekněme, finální verzi trička pro Original Gangsters. Pak Original Gangsters dostanou instrukce, aby si objednali svou velikost, jo, to já vás budu instruovat přes Patreon, takže pak si čekněte na Patreonu, ale to bude ještě chvilku trvat, to počítám, že tak týden 14 dní, než to tričko sfinalizujem, pak vám ho ukážu, pak si uděláte jak kdyby objednávku na svou velikost, jak jsem říkal, mince Halverum budu rozesílat brzo. A uvidíme se v týdnu, určitě udělám Coinespresso a nějaký novinky, zatím se mějte krásně a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Zdarec!